Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači, máme něco kousek po 19. hodině, což znamená, že každé pondělí, středu a pátek po 19. hodin jsem tu já, Vítek, se svými hovory u klábosnicemi, nebo respektive hovory u klábosnice, takto, a zdravím vás na Svobodném vysílači. Už po třetí u nás na Svobodném vysílači vítáme majitele detektivní agentury Zbyňka Prouska, který rozkrývá a loví takzvané šmejdy. Třeba že jeho konkrétní zjištění GIBS označila jako fabulace a hypotézu, čímž dost jasně naznačila, že se tímto nehodlá zabývat. Tento biznis takzvaných šmejdů je založený na mafiánských praktikách a na systematickém poškozování tuzemských i zahraničních osob a daňových únicích. Biznis, který se opírá o předem připravenou marnost ve vymahatelnosti práva. Biznis, který ve formě organizovaného zločinu destabilizuje naši ekonomiku, znevažuje normální podnikání, drancuje společnost a narušuje důvěru slušných a poctivých občanů v český stát. Člověk, který se rozkrýváním těchto aktivit takzvaných šmejdů věnuje, dá se říci na plný úvazek, je Zbyněk Prousek. Zbyňku, vítejte u nás. Já vás zdravím, dobrý den. Předtím, než se pustíme do rozborky a zborky dalších kauz, ohlédneme se tak trochu do minulého roku. Podnikneme takovou bilanci na začátku našeho pořadu, zmíníme jednu událost, která se odehrála v úterý 20. listopadu 2018 v Praze na Národní třídě a kterou jsme kompletně natáčeli my jako Svobodný vysílač. A to byl první seminář institutu Aleny Vitáskové. Tento institut má mnoho sekcí a předpokládám, že posluchači si už stihli kýžený seminář poslechnout, takže nemusíme rozebírat jeho zacílení a sekce, kterým se bude věnovat. Nicméně Zbyněk Prousek v tomto institutu rovněž figuruje jako dobrovolný spolupracovník, stejně jako ostatní. Vy jste byl členem organizačního týmu v rámci tohoto prvního semináře. Co nám k tomu můžete prozradit, kdybychom se měli lehce poohlédnout přes rameno? Teď mě napadlo, že vy se asi musíte ohlížet přes to rameno docela často, že vzhledem k té detektivní činnosti, kterou vykonáváte. Ale teď čistě metaforicky pohlédněme se, jaký byl váš dojem z tohoto semináře a zejména vaše motivace ke vstupu vůbec do institutu Aleny Vitáskové. Takže vy jste to vzal velmi ze široka, já budu snažit být trošku stručnější nebo věcnější, to je otázka. Nicméně seminář institutu Aleny Vitáskové. Mluvíme tedy o semináři prvním, předpokládáme jako jakýsi úvozovka organizační výbor, i když je to zejména věcí paní Vitáskové, že těch seminářů budeme, že bychom pokračovali, že těch seminářů bude víc, ale nicméně můj, tak jak otázka zněla v závěru, můj dojem naprosto špičkový. Myslím si, že ta akce se mimořádně, na to, že byla jakoby první akce, se mimořádně povedla, i když vždycky jsou rezervy, sebechvála smrdí, jak se říká, čili nechci to takto, ví to, ale já jsem s tím maximálně spokojený a moje pocity jsou mimořádně takový, jak bych to řekl, srdeční, teplý, hezký, jak co do účasti lidí, co do hojného počtu lidí, bylo tam, myslím, že přibližně 50 lidí, jo, různých hostů, zajímavých lidí a hlavně, co mě zaujala, tak byla tematika, jakoby obsah toho semináře, který mě je velmi blízké a konec konců, proto jsem se také stal jakýmsi spolupracovníkem tohoto institutu a na tom institutu mě přitahují hned dvě věci. Jedna věc je zaměření, nebo cíl, nebo účel, což bych já shrnul do takové ty preambule, nebo jak to nazvat, ochrana a podpora lidských práv a svobod, což vypadá tak jako moc učeně a moc studeně, ale já se k tomu ještě vrátím. A potom je tam na tom institutu zaujímá další věc a to je samotná osobnost paní Vitáskové. Já si nesmírně vážím toho, že jsem takovou osobnost v životě ještě stihnul potkat, protože už taky jsem nějakého věku a myslím si, že tato paní, když to tak řeknu, je obrovským občanským vzorem pro naše občany a myslím si, že taková ta její, jak bych to řekl, neformální nebo ani na první pohled neviditelná osobní statečnost je opravdu obdivuhodná. Jo, ta paní, ta žena má v sobě takový vnitřní síly a takový smysl pro určitou spravedlnost nebo pro nějaký prostě vůbec význam toho života, že je opravdu klobouk dolů. Takže asi tako. Vy jste označil váš dojem z tohoto institutu, respektive z konference, která se konala minulý rok 20. listopadu, tak váš dojem jste označil jako špičkový, co ovšem neznamená, že budete kolem zločinců a kolem šmejdů chodit po špičkách.
No, tak to určitě neznamená. Ten dojem byl špičkový právě protože, že jsem se ujistil v tom, že nejsem žádný starý blázen, že těch lidí, který prostě trápí ta problematika všedních dnů je hodně. Navíc ti účastníci si myslím, že nejsou 100% v občanské veřejnosti, že to jsou prostě špičky jenom, že v tom, jak se říká, prostě budeme pokračovat. Ale líbilo se mi tam to, že taková ta náplň. Když se k ní vrátím, tak se mi třeba mám z toho takovej pocit, že hodně, čím dál více lidí, hodně lidí a čím dál více lidí na to navazuje zjištěním, že tady chybí jakási politická vůle k nastolení veřejného zájmu. Jo, zase to jsou takový slova, abych řekl trošičku, jako někomu můžou připadat učený, ale není. Prostě já se s tím shoduju, podle mýho názoru tady opravdu chybí politická vůle, k jaký musí pořád v té naší zemi, protože ta naše krásná malá zemička by mohla být ještě hezčí a ještě krásnější, kdyby většina našich pánů politiků, řekněme většina, našli by se tam určitě lidi slušní, rozumní a se zájmem o věc, ale kdyby většina našich politických reprezentantů k té své práci někdy by, řekněme, i dobře placené přistupovala opravdu trošku líp, než přistupuje. Potom bychom asi nemuseli vůbec řešit nebo se bavit o takových tématech, jako to, že zákony naší zemi chrání více podvodníky, různý tuneláře a různý darebáky, než takzvaně ne obyčejný, to bych to nechci říkat, ale než normální lidi. Či lidi, kteří se pohybují v nějakých normách právních, morálních, tak si myslím, že jsou daleko míň v naší zemi bohužel chráněni, než lidi, kteří naše normy, ať už zase říkám společenské, morální anebo trestní, porušují. To byl mimo jiné i takovej, bych řekl, duch trošičku toho semináře. Ano, já myslím, že kdokoliv, kdo tam byl, tak to určitě potvrdí. Nicméně my bychom ještě měli předeslat skutečnost, že během tohoto roku, ale doufejme, že to nebude ohraničené pouze rokem 2019, ale že tak tomu bude i nadále. Budeme pokrývat i různé semináře, které budou podnikány právě institutem Aleny Vitáskové zhruba tak v časovém rozsahu, v časovém rozmezí jednou za měsíc, kdy se budou konat semináře, konference na základě tématik, které budou pokrývat jednotlivé sekce tohoto institutu Aleny Vitáskové. To znamená, my se budeme snažit jako svobodný vysílač pokrývat veškerou tuto agendu, která bude podnikána právě prostřednictvím těchto seminářů, kam budou samozřejmě zváni lidé a my budeme rádi, pokud se na tom budeme moci participovat rovněž. Ale takovýmto způsobem jsme zrekapitulovali pocity, vaše pocity, dojmy z tohoto semináře minulý rok 2018. Nicméně pojďme se v následující části věnovat vašim aktivitám, se kterými budete přispívat k šíření osvěty a to je hloubka, závažnost a rozsah šmejdů. Organizovaná zločinecká struktura jako taková. My jsme to zevrubně sice probrali v našem prvním díle, prvním vysílání, ale přece jenom mnozí posluchači nás poslouchají poprvé a i pro ty, kteří už to slyšeli, tak opakování nikdy neuškodí přece jenom. Už jenom proto, že to můžeme svými slovy nějakým způsobem přeinterpretovat našim známým kamarádům, přátelům a vzbudit jejich zájem k poslechu našich pořadů, ve kterých se snažíme tyto zločinecké struktury rozkrývat. Tak zkusme shrnout základní charakteristiku organizace šmejdů ve vašem pojetí a pátrání. Dobře, čili když už odejdeme od toho institutu, nebo od toho semináře a jdeme teda, na tvrdo, dostáváme se k těm šmejdům. Já si myslím, že tady to téma takzvaný šmejdi je ještě téma na možná několik měsíců a pokud se vrátím k tomu ty politické vůli a k tomu politickému zájmu, tak možná i na několik let. Jinými slovy řeknu, kdyby někdo chtěl, aby v tomto byl pořádek, tak by tady byl pořádek hned, ale jestliže ta vůle tady chybí více jak 10 let, tak si myslím, že desetiletý paskvil nebo následek desetileté tolerance tady toho zločineckého uskupení se teďka bude těžko řešit mávnutím kouzelného proutku. Nicméně, jestliže jsem i na tom semináři, i v nějakých jiných svých vystoupeních, ať už veřejných nebo jinak, tvrdil, že šmejdi jsou organizovaný zločin, tvrdím to i dál a myslím si, že právě proto, že jsou organizovaný zločin, že jen tak nepřestanou. Zaprvé, oni, jak už jsem taky říkal, a je potřeba to pořád opakovat z nejrůznějších důvodů, které tady nebudu tak ze široka pojímat, ale oni se jinak než podvodama živit neumí.
to za A, a za B, ono jim to bohužel stále a stále vychází, tak není důvod, aby tady s tím hyenismem, který jim přináší zisky, přestávali. Zajímavé je, že tuhle jsem se tady trošičku odbočil, tuhle jsem se bavil s jedním pánem, který dost často jezdí po světě, a měl jsem z toho jednání nebo z toho rozhovoru s ním takovej pocit nebo závěr, že ono vlastně nikde jinde kolem nás ti šmejdi ani jako by ten národ nezná nebo nefungují, neexistují. Takhle použijeme to slovo, neexistují. Není to třeba právě proto, že nejsou tyto jiné národy zvyklí nebo zvyklé označovat zločince jako šmejdy, to znamená, my to charakterizujeme jako jednotné sjednocující označení jako šmejdi, ale v podstatě se to nachází na jednotlivých segmentech hospodářství, daňové podvody a tak dále. Prostě my to souhrně nazýváme tímto jedním slovem, termínem. Tak ten náš rozhovor, aby se vrátil k tomu rozhovoru, ten náš rozhovor nebyl na jako nějak nepojímal vyloženě ekonomickou kriminalitu nebo hospodářskou kriminalitu. My jsme se prostě bavili o tom organizovaném okrádání obyvatelstva ve všech možných sférách a stupních, tomu právě, čemu my říkáme, jako by ty šmejdi, tak jak je veřejnost zná, i když tam k tomu se potom můžeme vrátit. A my tady si myslím, že platí z hlediska těch států, že každý si dovolí, co je mu dovoleno. Jo? To si myslím, že v tom je víc váhy, než si vůbec na první dojem někdo umí představit, nebo umíme představit. Jinými slovy, nenajdete takzvané šmejdy v pravým slova smyslu ve Švýcarsku, v Rakousku. Prostě v kterýkoliv zemi si vzpomenete, najdete je u nás, najdete a potom najdete naše šmejdy, který se o to snaží v těchto zemích. Ale tady zdůrazňuju slovo snaží, protože oni tam mají život z několik hodin nebo několik dnů, než tamní orgány, zejména policie, ale jiný, si s nimi umí poradit. A my si s nimi neumíme poradit 10 let. Další věc je, když se trošičku jsem se zkoušel pídit potom, jestli mají zahraniční země okolo nás orgány nějaké podobné, jako je třeba Česká obchodní inspekce, takzvaná ČOIKA. A vypadá to, já nejsem žádný odborník a nemám až takový zdroje než veřejný, vypadá to, že nemají, protože to nepotřebují. My tady ten orgán máme a jak zjišťujeme, nebo jak nám historie ukazuje, tak ho máme bez zubej. Ale já bych se ještě vrátil k tomu, jak jsme začínali těm šmejdům. Vy jste to konec konců už tam zmínil. Já si myslím, že by bylo na čase čím dál víc aktivovat nejenom, jak bych to řekl, prevenci a nejenom tu represivní složku, to znamená stát a jeho represivní složku, tomu se určitě ještě dostaneme a bude to na delší povídání, ale i nejenom takový ti slušní a poctiví občané, to už je takový zpropanovaný pojem, ale zapomněli jsme tady trošičku udělat, jakoby otevřít oči podnikatelům, protože ti šmejdi škodí do značné míry, jak já vždycky říkám, normálnímu slušnému podnikání. Protože potom už opravdu ty spotřebitelé, ta veřejnost nevěří žádným nabídkám, nebo ten proces nabídka, poptávka je strašně postižený, je strašně, jak bych to řekl, invalidní díky tomu, že ty šmejdi tam nám tady působí. Čili jestliže nám právě třeba Česká obchodní inspekce nebo i jiný garnitury tvrdějí, že šmejdi je to jenom obyčejný nepoctivý prodej, nekalá obchodní praktika, jo, a nějaký šízení. Já tvrdím, že to není pravda. Jo, ty šmejdi opravdu jsou zákeřnej a nelegální biznis, který prostě krom toho, že ještě taky nemilosrdnej, tak má ty svý mafiánský praktiky a to nemá žádná nepoctivá tamhle osoba prodávající houby nebo borůvky, jestli na váze přidá 10 nebo 20 gramů. Já neříkám, že je to správné, ale je to v podstatě vedle těch šmejdů bagatelní delikvence. Ale zpracovávání prostě nebo působení na bázi jakýsi chobotnic, jak jsem taky tady říkal, to je prostě špatně a to je rakovina, to je zlé. Hovoří Zbyněk Prousek, detektiv Zbyněk Prousek, který je majitelem detektivní agentury, který se zabývá pokrýváním problematiky tzv. Šmejdů. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek, po píchničce jdeme dál, hezký večer. Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, který se zabývá pokrýváním problematiky tzv. Šmejdů, je naším dnešním hostem. My možná zkusme následně vysvětlit, kde všude má gang šmejdů v podvodech na různých stupních podvodů a hlavně segmentů hospodářství, tak kde všude operuje, kam až zasahuje, pokud bychom mohli specifikovat co nejkonkrétněji. Máme tu totiž strukturu těchto zločinců, ale máme tu také některé policisty, máme tu některé advokátní kanceláře, máme tu některé obvodní a krajské státní zástupce, ale máme tu třeba i politiky. Kam všude zasahují chapadla, chobotnice, šmejdů v roli, řekněme, zpřízněných osob, které se podílejí na napomáhání, anebo třeba i zametání podvodů šmejdů, vytahování částí vyšetřovacích spisů, třeba nahlížení do různých rejstříků a databází, anebo pak
bagatelizace, deformování různých důkazních materiálů právě před soudem ve prospěch šmejdů. To jenom, abychom si skutečně uvědomili, jakým způsobem může spolupracovat organizovaná struktura mafie, kterou v tomto kontextu označujeme výrazem šmejdi. Takže máme nějaké důkazy, že určitá forma spolupráce spřízněných skupin probíhá tímto způsobem nebo tímto směrem. Můžeme něco konkrétního položit na stůl, tak aby to nebyly pouhé, řekněme, vágní mlhavé domněnky, to, co tady teď třeba říkám. Tak a teď jste otevřel velmi zajímavý a svým způsobem velmi náročný problém. Já tvrdím, a nejenom, že bych se pí do hlavy, to znamená, musíme rozlišit tady činnost orgánů činných v trestním řízení a činnost občanské veřejnosti a činnost nějak někde, řekněme, mezi tím, to znamená lidi, jako jsem já, nebo prostě nějaká jejich oběť, která se domáhá svých práv a tak dále a tak dále. Ta problematika šmejdů svým způsobem, když se jí věnujete, jako já se jí opravdu věnuju do morku kosti, tak vám otvírá postupně, pomalinku, ale o to víc závažnějíc a důležitějíc široký spektrum a právě si myslím, že si tam jde úplně ideálně opravdu představit to zvířátko, tu chobotnici s těma chapadlama a ona vlastně, když začnete, tak objevíte tu chobotničku malinkou nebo ani ty chapadlilka nevidíte a potom, když se ty problematice pořád a pořád motáte a věnujete, tak se ty chapadla jakoby z toho písku obnažujou a prostě zjišťujete, kam všude se to táhne, jak pořád čím dál tím víc souvisí všechno ze všem. A hlavně je tam pozoruhodný to angažmá těch osob, ať už vpředu, který vidět jsou, anebo na pozadí. A já už to dělám dneska nějaký, řeknu pomalu čtvrtý rok, takže je tam až pozoruhodný, jak se pořád vlastně vracíte, jo, v jakýsi spirále ke stejným lidem. A to si ještě k tomu je připomínám, že já se tomu věnuju jenom na stupni Mělník, řeknu okres, nebo prostě jo, nějaký okolí, rozhodně ne v rámci třeba republiky. A když si představím na tady tom modelu, jak je to tady prostě zpropanovaný na tom, jak je vlastně tady 80 lidí z okresního města více jak 10 let vyjížděl okrádat lidi v rámci republiky zahraničí, tak kdyby takhle měl fungovat nějaký jiný gang, jakože určitě funguje, tak je to hrozný. Jo? Ale nicméně, jak se říká, držte svého kopita, já se budu držet toho svýho, čili jestliže tady zmiňujete nějaký napojení, ano, pochopitelně, ale teď je otázka, vy jste tam použil slovo důkaz. Důkazy zjišťují a zajišťují podle našich zákonů orgány, takzvané orgány činné v trestním řízení, co už jsem tady řekl, čili policie a státní zastupitelství. A to potom jako důkaz navrhuje u soudu a dělá tam nějaký ty svý další právní kroky. Čili my jako občané můžeme pouze navrhovat některé skutečnosti, kterých potom můžou být využity jako důkazy. A tohle to je strašně slabý místečko pro z několika úhlů pohledu. To znamená, že já v rámci sběru svých informací můžu pouze pracovat s těma informacemi tak, jak jsou, a jestliže se tam jeví nějaká míra pravděpodobnosti konkrétního podezření, tak to předávám právě orgánům policie anebo státního zastupitelství a ti mají úřední povinnost, zdůrazňuji úřední povinnost, tomu důkazy zjišťovat. To znamená, měli by to udělat tak, aby jestliže já řeknu toto, já nevím, řeknu modrá pastelka, tak by měli vyvrátit buď to, že není modrá, anebo dokázat, že opravdu modrá je. A to je, tomu se potom ještě dostanu, to je tady v tomhle ty problematice někdy velký problém, ale ne problém objektivní, ale problém subjektivní, k tomu se právě ještě dostanu. Ale nicméně, abych to vzal tak, jak v nějaký postupnosti, tak já tvrdím, nebo mám právě tu vyšší míru pravděpodobnosti o tom a signály o napojení těch chapadel do nejrůznějších sfér. Konec konců, kdyby tomu tak nebylo, tak by ten gang nemohl 10 let působit, nemohl by kasírovat obrovské částky peněz, nebyl by nepostižitelný, nedisponoval by obrovským počtem osobních dat a tak dále a tak dále. To znamená, kdybych prostě, já se tady byl člověk, který se pí do hlavy, teď si tady vymyslel nějakou fabulární prostě bublinu a ty se držel, tak by to stejně čas od času prasklo, že je to nesmysl. Naopak, já tvrdím, že ta chobotnice existuje, je založená, já jsem v souvislosti s tý chobotnicí došel k 80 zcela konkrétní jméno,
jménům, na těch jménech si prostě trvám a procházejí, všechny procházejí mými trestními oznámeními a ty zase ty jména jsem si neopsal z nějakých zvonků někde v paneláku, ty jména jsou výsledkem dlouhodobé činnosti a hlavně nejenom mojí činnosti, ty jména se ke mně dostávaly postupně, tak jak jsem zpracoval s těma obětama, jak jsem se bavil s těma obětma těch jednotlivých šmejdích akcí, jak jsem dělal různé ilustrace v různých veřejných zdrojích, rejstřících a podobně. Není přeci náhodou, že firma, která má uloženou pokutu ve výši několika milionů od České obchodní inspekce, tak ten člověk prochází i zase tím mým pavoučkem ty šmejdí chobotnice. Čili to jméno se nedostalo ze srandy. Ty jména, které dělali ty různé akce, ty firmy, to taky není vymyšlený. Ty oběti, ty taky nejsou vymyšlený. Jestliže tady je 122 okradených lidí, jenom v mých, co jsem já získal a svým způsobem prokázal, ty lidi na to mají doklad, mají různé falešné kupní smlouvy, mají různé falešné účetní doklady, čili ty částky peněz jsou naprosto konkrétní. Ten, kdo je má v ruce, ten papír, to je konkrétní paní nebo pán, který má jméno, příjmení, adresu, telefon, mail v lepším případě. Jo? Čili to jsou všechno naprosto konkrétní věci, čili chci tím říct, že ty moje trestní oznámení nebo obsah těch trestních oznámení se opírá o naprosto konkrétní příběhy konkrétních lidí. Jsou tam místa, jsou tam jména, jsou tam částky, je tam druh zboží, jsou tam fotografie obalů těch zboží, distribuentů, nebo jak to říct, prostě od lidí, kteří je distribuovali. Jsou tam místa, takže to nemůžeme v tom spatřovat žádný výmysl, žádnou fabulaci a podobně, ale pochopitelně ten, kdo to vidět nechce, tak to nevidí. Kdo to slyšet nechce, tak to neslyší, ale to je zase trošku z jiného soudku. Čili já tvrdím, že ta šmejdí chobotnice, tak jak jsem říkal, základnou je bezesporu Mělník a to souvisí trošičku s historií, protože víme, že v Mělníku sídlila firma pana Beckenhausera, takzvaná společnost Beck, ono to mělo několik dovědků, to už jsem myslím taky jednou tady zmiňoval v našem pořadu a byli tady v ulici, tedy myslím, Borecká nebo Blatecká, kde byl veliký areál, dodneška tam je a dodneška ten areál, aspoň teda ještě před týdnem tomu, tak bylo vlastní firmy tohoto podnikatele, nebo takzvaného podnikatele. Čili ta historická základ tady je, tento pán naučil, nemohl dělat všechno sám, čili vzal si k sobě nějaké mělničany, naučil je to, no a ty se potom rozvinuli, vytvořili samostatnou chobotnici, nebo samostatných několik chobotníček, který potom srostli v jednu velkou, protože zjistili, že dělení je zbytečně lepší je to dělat v celku. Čili najdeme tady naprosto konkrétní signály, napojení na obchod s osobními daty. Zase, co osobní data, jo, může to vypadat tak jako prostě nezajímavě, ale vezměme si, že pořád ještě běží, zrovna nedávno mi nějaký pán telefonoval, že mu volal někdo, že je z nějaký centrály pojišťoven a nabízel mu nějaký pojištění a kde si co si a lahev vína k tomu a tak dále. Ale zase je zajímavý, jo, kde ten volající vzal jeho telefon, ano, víme, že jsou call centra, že se tady to prodává, ale jestliže se to ano, prodává... Oni tvrdí právě, a to jsem se právě taky dost často ptám, kde berou moje telefonní číslo, když mi třeba volá nějaký operátor nebo nějaký podobný telemarketing, snažící se mi něco prodat, tak oni říkají, že to číslo náhodně generují, tak nevím, jestli je to možné nebo ne. No já jsem se s tímto pojmem setkal taky, přesně s tím pojmem, co říkáte, víš, že to náhodně generují, ale zase jsou informace o tom, že to není nějaká náhodná generace, protože opravdu existuje obchod s daty. Zaprvé, když si lidi legálně něco objednávají přes nějaký shopy a podobně, dneska ten internetový svět je opravdu rozsáhlej, tak tam pochopitelně sdělují telefonní čísla. Jo, sdělují telefonní čísla i třeba České poště, když si doručuje balíček a teď si a jinam. To znamená, že ten obchod s těmi telefonními čísly, se teda budeme bavit, tak jako je možné i s adresama, existuje. Jo? A teď existuje na bázi, řekněme, legální, kdy využívá třeba, řeknu teďka, nějaká státní správa nebo Česká pošta a podobně, jo? Kdy třeba jsem se teďka pídil po konkrétní věci, objednáte si balíček a automaticky vám tu adresní stranu, ta tiskárna, když to řeknu lidově, toho dodavatele, toho výrobce, u koho jste si to objednali, vám to vytiskne ten balíček už i s vaším telefonem, přitom se jim
jim ho vůbec neříkal. A v mém případě to prasklo jenom proto, že jsem měl už kdysi dávno změnu telefonního čísla a furt tam ještě byla ta stará, to starý telefonní číslo. To znamená, že ty databáze existují. Ale taky existují takový ty pololegální. Já tady zmíním, možná jsem to už někdy zmiňoval, že tady jsem zaregistroval, a to je právě otázka, se trošičku vracím k tomu, co jste řekl. Ono opravdu všechno souvisí se vším, co je poznatek, co je informace a co je důkaz. Jo? Já tak, jak já se tomu stavím, vždycky nabírám nějakou informaci. A to buď to si sami zjistím z něčeho, co mě lidskýma smyslama zaujme, zrakem, sluchem a tak dále, nebo mě ji někdo řekne, to je daleko častější, to je, řeknu, alfa omega mý činnosti, že dneska už jsem ve stádiu, protože ti šmejdi kmotři, zase bohu dík, nejsou nějakou oblíbenou skupinou obyvatelstva vůbec tady v Mělníku, protože zaprvé se chovají frajersky, sebevědomě, mají majetek, o kterým veřejnost ví, že není zdaleka legální. Takže dneska už bohu dík jsem ve stádiu, že informace dostávám, nemusím až tolik vyhledávat, jako je spíš dostávám, a naopak mám problém, že se musím poprat s tím, do jaký míry se může jednat o pomluvu, o nějakou opravdu fabulační informací, zkreslenou nebo dokonce vymyšlenou informací, a je potřeba i nějakým způsobem tu informaci rozpracovat. Jestliže ale z toho rozpracované informace už potom se dostáváme k nějaký, jak bych to řekl, hypotéze, znamená, už se tam jeví jakási pravděpodobnost, je pochopitelně na místě jakoby potom jít dál, a pro mě je zakončení činnosti, jestliže tam lze odůvodnit konkrétní podezření konkrétní osoby z konkrétní věci. V tomto stádiu je naprosto správně a potřebný to prostě předat orgánům policie nebo orgánům státního zastupitelství. Oni by s tím měli dále pracovat a oni by to měli buď to zavrhnout, anebo potvrdit, a když potvrdí, tak následuje nějaký další proces, tím teďka to řešit nebudeme. Ale takže když se vrátím k těm osobním datům, tady já tvrdím, že je tady určitá míra pravděpodobnosti, že se s tím kšeftuje. Já vůbec si myslím, že jako není na místě si říkat, že tomu tak není. A abych neodbočil a vrátil se k tomu konkrétnímu příkladu, tak jsem tady dostal poznatek, informaci, která přerostla v poznatek, že tady máme jednoho takového, ono jich tady bude víc, ale máme tady jednoho takového, jak bych to řekl, šmejda vyšší hodnosti, nebo jak to říct, který jehož maminka by měla pracovat u nějaký spořitelný, nebudu říkat jaký, abych nebyl potom tady někde, aby neuškodil někomu to, čili budeme říkat nějaký konkrétní spořitelný. No a myslím, že si každý umíme představit, jak má maminka v jednom koutu pokoje svůj notebook, kde má klienty a zákazníky s veškerýma úsporama peněz, ale taky s adresama, telefonama a podobně. A jak její syn asi si myslím, nemá problém stahnout tyto data z tohoto počítače a používat je ve prospěch šmejdího biznisu. A dokonce se mělo stát právě v případě, že se na jedné adrese nepotkali oba, ale ta paní, který nabízeli šmejdí služby, byla současně klientkou této spořitelny. To znamená, že tady nějaký vazby byly a tam je taky konec konců tady ten typ dala a vypadá to, že prověřovat tuto informaci dál bude ještě velmi zajímavý a dostaneme se možná k dalším zajímavostem. Ale to nejsou jenom osobní data. Je tady pochopitelně naprosto patrný obchod s takzvanýma bílýma koněma, taky se o tom hovoří. Není to až tak patrný, ale je to vidět v souvislostech. Ty bílí koně na první pohled s tou veřejností nemají nic společného, ale naopak slouží k zastírání veškerého zla. Zase, co je tady specifika, tak u těch takzvaných šmejdích firem, to znamená firmy, které byly založeny, jenom zopakuju, jako prázdní skořápky ke kaskádě podvodů a potom v podstatě nemají svýho pána. Jinými slovy, firma, která byla založena jenom proto, aby měla svoje razítko, razítkovala stovky a stovky papírů, smluv, různých kupních a podobně, tak, aby tam právě potom byla ta nevymahatelnost práva. Jinými slovy, ta oběť má pak v ruce, a k tomu se právě dostaneme v tom dalším, co se zmiňoval, akorát kus papíru s razítkem a zjistí, že to razítko je tak akorát to jediný, kam se dopídí. Ale k tomu je právě potřeba, je tady ta specifika, že ty bílí koně, většina těch takzvaných šmejdích firem neboli budeme říkat šmejdů lidí, kteří se schovávají za tyto šmejdí firmy, zase je teda ještě potřeba říct, že tam je člověk, který nechce být vidět, tak si prostě vymyslí razítko nějakého SROčka a vystupuje jako prodejce, jako seriózní takzvaně firma, ale ve finále to není žádná firma, je to normální podvodník a zloděj, který prostě to razítko pouze využívá a na to podnikání si hraje. A to znamená, že to souvisí s tím, co už jsem říkal, že to škodí tomu normálně
normálnímu podnikání. Takže ty bílý koně potom slouží k tomu, aby se ten člověk, tenhle ten pachatel, tenhle ten šmejd, tady ten grázel, budeme říkat, očistil nebo zametl za sebou stopy, nebo ve snaze za sebou zamet stopy, tu skořápkovou firmu potom převede takzvaně na bílého koně. A tím se dostávám k tomu, že u těch právě u tohohle toho šmejdího biznisu, na rozdíl od jiného hospodářské trestné činnosti, ty bílý koně vidíme z pravidla až na konci. Zejména u těch skořápkových firm, které byly založeny v roce 2010-2012, tak tam ještě byly založeny na konkrétní lidi, na konkrétní šmejdy, na konkrétní kmotry nebo jejich přisluhovače, ale postupně potom v tom řetězci jsou převáděny na lidi bezdomova, na prostě takzvané bílé koně. Kdežto u těch ostatních, jak jste tady jsme zmiňovali, nějaký tuneláře, podvodníky, jo, a tak dále. Tam už naopak, tam už to je dokonalejší, už taky tady máme nějaké historické vývoj i toho zločinu a tam je to zakládáno od prvního počátku. Buď to je to zahraniční firma, tam je to úplně všechno pro naše orgány špatně, anebo je to teda aspoň bílej kůň. A zase svým způsobem to odráží trošičku a ukazuje a signalizuje, jak bych to řekl, jak je mocnej ten zločinec, který se tady tomu biznisu věnuje. Jestliže je to zloděj velkého kalibru, tak už samo o sobě ta firma, který má být nástrojem toho jeho zla, je založená někde prostě v zahraničí a všechno se to tahne zahraničí, dneska je móda evropská společnost a jiné a už to prostě vidíte, se šíří a tak dále. Jestliže je to takový nějaký zločinec středního stavu, když to takto mám nazvat a specifikovat, no tak to je klasický SROčko, založený na někoho, kdo od začátku v tom obchodním rysíku nevypadá podezřele, akorát když si potom třeba tam na první pohled dáme jeho adresu a teď vidíme náměstí, já nevím, míru, což je v rámci republiky snad já nevím kolik procent obecních a jiných úřadů, tak už vidíme, že to místo trvalého pobytu je na úřadě, to je takový první signál. A když se potom tomu věnujeme dál, tak zjistíme, že takovýhle jednatel, nebo budeme říkat obecně statutární orgán, takovéhle skořápkové firmy nebo podvodné firmy, ho najdeme ještě v dalších 20 a 30 a to už je úplně jasný signál, že to je všechno špatně. Takže ale aby jsme neodbočovali, funguje tady obchod s bílýma koněma. Zajímavý je, tím asi ale zase už zdržoval, jak probíhá ten obchod. Tohle je to jenom jako konstatování, že existuje. To, že existuje, a jinými slovy, to už je vlastně na bázi jakýhosi důkazu. Jestliže máme, řeknu třeba konkrétní jméno paní Hlavenkovou z Ostravy a najdeme tuto stařenku, myslím, že roční 1930 a něco, a tuto stařenku najdeme asi ve 130 firmách v rámci České republiky, pak najdeme jméno Hlavenka, což by bylo datum narození mohl být její syn, a ten má taky asi 100 firm na sobě. Oba mají trvalý pobyt hlášený někde v Ostravě Hrabůvce na magistrátu, tak je to pochopitelně, to je asi víc jak signál, že jo, to je právě to, co jsem tady zmiňoval, to je to důvodné podezření, že je tady něco špatně a to je ta výzva k činnosti těch orgánů, který by se tím zabývat měli. Otázka je, jak to dělají v praxi, to je ale zase trošku jiné téma. Takže to je tady to. Já jsem třeba se věnoval obchod, ještě se tomu věnovat budu, obchodu s bílýma koněma, to už jsem zmiňoval a pořád se to opakuje, pořád ta stopa toho kšeftu s bílýma koněma vede do severních Čech. Pochopitelně tam chudoba, najdeme tam hodně takzvaných bezdomovců, jinými slovy hodně lidí, kteří za párek, pivo a rohlík nebo kousek chleba udělají takzvaně všechno. Ale taky ještě nezapomeňme na jméno jednoho takového věhlasného bílého koně, který na tom už trošku získává svoji v úzovkách popularitu, to je jakýsi pan Grznár, který je z Kladna. Tohoto pana Grznára najdeme také v moře firmách. Já jsem měl tu svým způsobem čest, že jsem s ním mohl osobně hovořit. Otázka teda je, jestli pán, který se mi představil jako Grznár, byl opravdu pravý pan Grznár, to nevím, protože občanský průkazy jsme si neukazovali. Byl to normální přátelský rozhovor a ten mě říkal velmi zajímavé praktiky, jak probíhá biznis právě s bílýma koněma jako součást celého toho špinavého nekalého biznisu a jak moc je potřebný takovej biznis. Ale zase z druhé strany, jak je za A těžko prokazatelný, jako úmyslný nějaký protiprávní čin, ale zároveň na tom taky trošičku vidíme s odstupem času, jak právě není ta vůle těch zákonodárců tady v té oblasti udělat pořádek. Prostě my už tady bavíme se úplně normálně v nějaké občanské veřejnosti, v médiích a tak dále o biznisu s bílýma koněma a ono se to bere jako houska na krámě, ale v podstatě by se tady měli ti politici už nad tím pozastavit a říct, no tady v tom státě je něco špatné.
špatně. A jestliže v jeden z pilířů státu je moc zákonodárná, tak se vlastně dostáváme od toho v úvozovkách žabomyšího problému, že nám tady prostě pod záminkou firem můžeme dělat jakýkoliv zlo, protože to ne já, to firma, i když tady máme zákon o právnických osobách a tak dále, nebo o trestní odpovědnosti právnických osob, ale to bychom odbočovali. Ale myslím si, že by si to zasluhovalo a dokonce už i vyžadovalo pozornost takovou tu, jak bych to řekl, z toho stupně těch zákonodárců, čili omezit to prostě ano, jedna firma bude vlastně tolik a tolik a tak dále, ale na to si tady nebudu hrát, na to jsou jiní odborníci. Čili biznis s bílýma koněma tady je, známe jeho pravidla, jak jsem říkal, znova vrátím se severní Čechy, vrátím se Kladno, kde pan Greznár a tak dále, a pochopitelně biznis s bílýma koněma jsem na něj přišel já proto, ne že by tady byl, ale protože se věnuju právě problematice šmejdů, respektive mělnických šmejdů, a ten s tím velmi úzce souvisí. A teď zase otázka je, jak se, zase to může vypadat ještě furt tak jako nezajímavě, ale další věc je tam, jak se vůbec setká takovej, teď teda víme, že na jedné straně máme toho bílého koně, co to je ten bílej kůň, to přece není zvířátko, který je natřeno na bílo, má 4 nožičky a běhá po louce, to je jenom pojem. Je to prostě člověk, který mu je to úplně jedno, proč vykonává nějakou takzvanou funkci. Jinými prakticky je to o tom, že ten člověk je napsaný v nějakým obchodním rejstříku nebo tím pádem na živnostenském úřadě jako takzvaný statutární orgán. Zpravidla ten bílý kůň není majitel. Čili takový ideální zločinecký model je, že statutární orgán je nějaký bílý kůň, nějaký Franta Flinta, tam někde Steplis budeme říkat, a majitelem je druhé SROčko. A to vlastní třetí SROčko. A to vlastní čtvrtý SROčko. Nebo je majitelem akciová společnost, kde je daleko víc zastřená totožnost lidí nebo angažmá osob v té akciovce namotaných. A nebo, to je ten úplně ideální nebo nejideálnější varianta, že majitelem takové právnické osoby je zahraniční právnická osoba. To znamená, tady prostě podpisama a právním jednáním zastupuje nějaký jednatel, což je ten bílej kůň, a majitelem, kam jdou opravdu statky a veškeré prostě podnikatelské výtěžek, je v podstatě v zahraničí, takže pro nás si myslím nedohledatelný, nebo aspoň pro tu laickou veřejnost absolutně nedohledatelný. A tím, že se bavíme o tom bílým koňovi, je tam ještě další pojistka. Někdo toho bílého koně najde. Teďka otázka, jak ho najde, to znamená, to už je další jakási kartotéka tady těch lidí, jak ho najde, kdo ho najde, kde ho najde, co mu slíbí. Čili dostáváme se k dalšímu, jak bych to řekl, balíčku problémů, který by zase ta veřejná moc měla, ten stát měl řešit. A tím hůř, že dneska existuje taky takzvaný právo elektronického podpisu a podobně. Čili když potom se sejdete, jako jsem se já sešel snad skoro s každým z těch, v případě těch mělnických šmejdích chapadel, jsem se snažil najít co nejvíc těch takzvaných bílejch konů, takže jsem se dostal k různým jménům právě v těch severních Čechách, tak buď to ti lidé nejsou vůbec schopní při nějakým osobním setkání, nějaký prostě komunikace na určitý vůbec dorozumívací úrovni, jsou to opravdu takový chudáčkové, takové trosky, a nebo se k ním prostě vůbec je nenajdete. A ono je to pojištěný ve prospěch těch zločinců tím, že oni mají podepsanou takzvanou plnou moc, generální plnou moc pro někoho, a toho ani neznají. Oni se vlastně ani kolikrát nevidí. Oni podepíšou elektronicky plnou moc za pomoci někoho někde a úplně se ztrácí prostě ta identita toho pravýho, kdo tahá za ty provázky, čili ty bílý koně se stávají jenom loutkou zapsanou v nějakých registrech. Jinými slovy, já si myslím, že v podstatě ten bílej kůň je součást jednoho obrovského podvodu, kdy podvedený je sám stát. Protože sám stát potom úřaduje se jménama, který vlastně jsou úplně k ničemu. Datová schránka takové právnické osobě napsána na bílý koně, to je zase osoba, která je k ničemu. Komunikace s tímto bílým koněm je k ničemu. No a pak se dostaneme k tomu, že tamhle teplický bezdomovec je šéfem několika akciovek na Slovensku, vlastně několik podniků v Čechách, kde jsou obraty až 800 milionů a podobně. Takže obchod s bílými koněma není žádná fabulace, není to žádný pojem, který vymyslel teďka já, pan Prousek. Není to žádný balónek vymyšlený, aby to bylo zajímavý a poslouchatelný. Je to závažný hospodářský problém a je to závažná součást hospodářské kriminality tady v té zemi. A čili myslím si, že to je obrovská výzva začít tento problém řešit, nebo přeroste takovej nepřehled mezi právnickými osobami, že se to vymstí i samotnému státu. Další, co jsme říkali, tak je, zmiňovali jsme osobní data, zmiňovali jsme
bílý koně. Když jsme u těch, ještě si trošičku se vrátím, ale už jenom opravdu trošičku k těm bílým koňům, tam je taky ještě potom pozoruhodný způsob, jak bych to řekl, provedení, takový ten administrativně právní. Jo, ten bezdomovec z těch teplic, když si ho pořád beru do úst, se neumí sám napsat a vložit do obchodního rejstříku. On se neumí sám napsat a vložit do živnostenského rejstříku. On se neumí sám vložit do zakladatelských listin konkrétních SROček a konkrétních jiných právnických osob. To znamená, že toto někdo musí udělat. A musí to mít nějakou ucelenou formu, musí to mít nějaké požadavky. A tím se dostáváme k tomu, že s tou chobotnicej souvisí, já tomu říkám, nepoctivý právní servis. Čili stává se čím dál častěji, že v těch sbírkách listin, těch konkrétních právnických osob, nalézám opakující se jména notářů, opakující se jména advokátů. Nebylo mi na tom nic špatného, každý máme svýho, jak se říká, poctivý obchodníka, poctivý prodejce, svýho optika, svýho lékárníka, svýho lékaře, který mu máme důvěru, ale zároveň je v tom i ta odpověď. Chodím k takovému doktorovi, kterýmu věřím, chodím k takovému lékárníkovi, kterýmu věřím. To znamená, jako bude zločinec, no k takovému právníkovi, kterýmu věří, který mu neřekne, prosím vás, to, co tady děláme, to je přece a morálně hnusný, teď já budu muset teďka chtít podpis a občanku potom vašem pánovi, ale ten pán, já jsem s ním mluvil, jo, za prvé musím mít roušku na ústech, když s ním mluvím, a za druhý, tak přeci jako právník vidím, že to asi není čistý a minimálně nebudu takovému hnusnému nemorálním úkonu asistovat. To znamená, buď jsem jako právník vystudoval práva, abych chránil právní řád této země, nebo abych jako advokát pomáhal nějakým obětem nebo lidem, který vyžadují moje advokátní služby, ale musím tam taky používat nějaký zdravý rozum a taky trošičku, jak se říká, žaludek. Ale jestliže jsem studoval práva jenom proto, a jako byl tamhle nějaký pan, případ nějaký, to byl myslím nějaký pan magister Strašiřipka, vyloučený z advokátní komory, který figuroval jedné kauze, na které jsem se podílel, čili jiným slovy, řeknu to obecně, necháme pana Strašiřipku Strašiřipko, on se jak opravdu jmenuje, jestliže někdo vystudoval právo jenom proto, aby bezmezně hrabal peníze, nekoukal se doleva a doprava, tak je to taky špatně. Minimálně to špatně z toho morálního hlediska. A zase, jestliže vrána k vráně sedá, rovný rovného si hledá, tak je jednoznačný, že v těchto rovnicích, že na těch rovnicích něco prostě bude. Jestliže na jedné straně je šmejd, na druhé straně opakující se nějaký právník, tak já osobně v tom vidím rozhodně signál o tom, že je něco špatně. Neříkám ne trestně špatně, ale morálně špatně určitě. A zase je to výzva pro advokátní komoru, je to výzva pro hospodářskou komoru. Je to konec konců výzva zase pro ten stát. Jo? Do jaký míry, jestliže prostě řekte tomu odzadu, jestliže nám nějaký soud krajský zruší v jenom měsíci 5, 6, 8, 10, 20 firem, takzvaně z úřední povinnosti, že se třeba nenajde jejich sídlo nebo něco takového, to je jedno, teďka je tam prostě nějaký právní důvod, že to proběhne. A v těchto, teď si vezmu ten vzorek 20 zrušených subjektech, v jejich historii, právní historii se objevuje 18krát stejný notář, tak by tady byl minimálně podnět pro notářskou komoru. Podívejte se na toho človíčka, co je to zač, co on nám tam dělá. Dělá on nám v této republice to, co je v zájmu státu a veřejnosti, nebo se chová trošičku jinak, chová se v zájmu svých bazénů, bavoráků, Audin a svého biznisu. Pozor na to, to je další taková výzva. Čili to souvisí, to je ten, já tomu říkám, nepoctivý právní servis. Dokonce tady bych mohl široce hovořit, mluvíme o souvislostech, jak těch právníků, tak tady těch bílejch konů, těch dat, tak já jsem dokonce narazil v jedné konkrétní kauze na souvislosti a velmi konkrétní souvislosti s takzvaným Berdychovým gengem. Je to už taková trošičku věc historie, možná jsme o tom taky spolu mluvili, ale je tady na milníku konkrétní takový případ, od kterého se dostaneme zase tím to chapadílko, ty chobotnice se dostane až do toho Berdychova gangu a je tam takovej, bych řekl, ne trojúhelník, ale možná, jak se tomu říká, více obrazec z více úhly, kdy prostě najednou jeden úhel nám sedí do konkrétní, budeme říkat, skořápkové firmy, tam má své IČO, to není žádná fabulace, existuje a v tí jsou nějaký dva konkrétní statutární orgány, kdy potom já teď musím volit slova, kdy tyhle ty jednatelé, ty statutární orgány, jeden z nich, ta firma prostě běží, dostává pokuty od České obchodní inspekce, můžeme se ptát za co, dozvíme se, že pochopitelně za okrádání lidí na různých předváděčkách, no a tak toto běží a najednou v roce 2012 nebo 13 jeden z jednatelů spáchá, budeme říkat, sebevraždu, nebo takhle, my to říkat nebudeme, ale říkají to noviny a říkají to lidi, kterým se to říkat líbí. No jinými slovy, náhle zemře, druhý jednatel aktivně žije, teď
když se v tom potom budeme pít dál, tak zjistíme, že tento jednatel udržoval víc jak než osobní vztah s manželkou elitního detektiva, v úvozovkách elitního detektiva, účastníka Berdychova gengu, pana důstojníka policie Koňaříka. A tady bych to malinko utnul a pak se dostáváme pochopitelně dál, dostaneme se do mělnického Riobaru, dostaneme se do mělnických do nějaké mělnické skupiny nějakých Albánců, ke skupině jakýchsi Ukrajinců, kteří bydleli na Mělníku a v obci Dolní Beřkovice. A dostáváme se do další velmi zajímavé chobotnice, ale protože na tom ještě pracuju a ještě na to budu muset pracovat nějaký pátek a dokonce už, protože mluvím teďka do média, mluvím veřejně, tak se i musím pochopitelně říct, že na tom nepracuju sám, protože kdybych na tom pracoval sám, tak bych taky mohl někde uklouznout a taky bych se mohl najednou sám objasit na mostě a ještě bych potom stihnul mým autem odjet 30 km bokem a bylo by tady celá řada jiných záhad, nebo bych taky mohl klouznout na kolejích a spadnout pod vlak, nebo bych mohl a to ještě bych se mohl vybrat, podotýkám, železniční přejezd, takových přejezdů záhadných tady je víc, takových kolejišť, prostorů v kolejišti, takže to pochopitelně musím dělat ve více lidech. Ale chtěl jsem tady jenom jakoby trošičku naznačit a přiblížit to, že i to spojení s tím Berdychovým gengem tady rozhodně je a myslím si, že ještě bude. No a tak pak taky se dostáváme to úplně na závěr tady toho bloku nebo tady toho ty problematiky, že i najdeme velmi blízké spojení mezi jedním ze zásadních nebo výrazných kmotrů mělnického šmejdího biznisu a kauzou H-System. Jo, ale to bych asi potom tomu věnoval, když tak nějakou samostatnou část, protože tím bychom se mohli teďka zbytečně to moc rozšiřovat. Takže asi tak. Ano, určitě, to je velmi zajímavé v rámci H-systému, stejně tak jako s Berdychovým gengem a stejně tak jako s albánskými skupinami, na kterých právě budete spolupracovat ještě s dalšími lidmi během dalších měsíců. My samozřejmě budeme rádi, pokud budeme moci i prezentovat tato vaše další následná zjištění. A v podstatě, když se tady bavíme o bílých koních, když se tady bavíme o nezákonném servisu nebo spřízněných osobách, které v podstatě vykazují právní služby vstřícné k těmto šmejdům, a když se tu bavíme právě i o nákupu, ilegálním nákupu různých databázích se soukromými daty, s privátními daty, tak to v podstatě ilustruje nebo podtrhuje ten stav, který jsme zmiňovali, který panuje tady v České republice, že někomu je dovoleno pouze to, co mu dovolí stát. A ten si dovolí pouze to, co mu stát dovolí. A čili tyto praktiky tady mohou probíhat pouze za předpokladu, že bude vytvořena určitá legislativa, která jim dovolí tohle vůbec dělat. Hovoří Zbyněk Prousek, detektiv Zbyněk Prousek, který je majitelem detektivní agentury, který se zabývá pokrýváním problematiky tzv. Šmejdů. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek, po píchničce jdeme dál, hezký večer. Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, který se zabývá pokrýváním problematiky tzv. Šmejdů, je naším dnešním hostem. My jsme si před písničkou prozradili, že zásadním historickým zárodkem aktivit veškerých tradic šmejdů je Mělník. Všechny nitky tohoto biznesu se zbíhají právě u osob operujících v této lokalitě nebo v tomto teritoriu Mělnice a okolí. My jsme se tu bavili o různých skupinách, které vykazují aktivity jdoucí vstříc činnostem šmejdů, ale zkusme se zaměřit prioritně tady teď na policii v tomto bloku. Zkusme konkretizovat vaše podezření, na která jste během let pátrání přišel, a to, že se v blízkosti chobotnice šmejdů pohybují někteří policisté, a to nejenom ze stupňů oboru či kraje, ale i celostátního působení, a nebo dokonce i GIBS nebo NCOZ, Národní centrála proti organizovanému zločinu, což se mě nechce ani věřit, byla by to silná káva. Můžete to nějak rozvést co nejkonkrétněji? Tak, problematika, takhle, začnu zase trošičku ze široka jenom proto, abych to potom mohl zúžit, aby z toho vznikla taková jakási takový trichtíř, aby se v tom i ten, kdo nás poslouchá, trošičku vyznal. A to použiju, začnu tím, že jsem říkal, všechno souvisí se vším, potom tady padlo, každý si dovolí, co je mu dovoleno, a to platí soukromé firmě, zrovna tak jako ve státě, a tím se pomalinku dostáváme i k té policii, to znamená, že zase ta chobotnice, my jsme říkali bílí koně, říkali jsme tady, nebo nazval jsem to já, nepoctivý právní servis, řešili jsme tady osobní data, tak zrovna tak jedno z těch chapadílek se nám pomalinku, ale jistě tahne policii, a pokusím se to na váš dotaz nějak srozumitelně
a objektivně vysvětlit. I když to bude asi trošičku problém, ale tady trošičku zase to cvrnká, to je to správné slovo, cvrnká o ten problém informace, poznatek, podezření, důkaz. Myslím si, že já v roli předsedy spolku, kde spolupracuje, spolu s dalšími lidmi bojuju proti těmhle těm šmejdům, z pozice občana republiky, tak i z pozice soukromého detektiva nemám jinou možnost, než ve stádiu podezření toto oznámit těm orgánům, u kterých bych předpokládal, že by se tím měli minimálně zabývat, a zase by tam měl padnout ten závěr, buď to plus nebo mínus. Buď to se něco stalo, nebo se to nestalo. Jo, to je asi něco, jako teďka bych malinko odběhl v té kauze mediálně známá premiér a to jeho nějaký hnízdo ptačí nebo jaký. Jo, prostě, ale to teďka nebudu rozpitovávat. Ale tam bych taky to řekl taky. Buď to se něco stalo, nebo se to nestalo a nebudeme o tom účelově 2 roky mlet. Ale jestliže se bavíme o našich chobotnicích, kde teda nějakých 80 milničáků si udělalo dokonalej a řeknu velmi brutální a velmi hnusný biznis na okrádání zejména seniorů napříč České republice i zahraničí, tak zase by to nemohli dělat nepostižitelně takovou dobu, kdyby tam nebylo právě to kdyby. Takže to, co jsme si řekli a teď teda k té policii. Pochopitelně, že když se, jak to říct slušně, nevím, ale řeknu, když se v hovínku člověk šťourá, ono začne smrdět. A tady nám z hlediska těch vazeb a těch signálů toho smrdí víc než je zdrávo, a proto jsem také tady tomu věnoval pozornost a můžu vám říct, že z toho jde až mráz po zádech. Ono totiž tady je takový zajímavá, řeknu, skutečnost, že objektivně vzato ty špičky těch šmejdích kmotrů jsou dneska věku do 40 let a potom se to stupňuje směrem k mladším a mladším generacím, ale bohužel je to stejná věková skupina jako převážná věková skupina mělnických policistů. To znamená, že tím si říct tolik, lidově řečeno, že ti chlapi se prostě mezi sebou velmi dobře znají. A teď je to otázka objektivní, musí se znát, protože když se znám s těma šmejdama i já, tím, že je poznám, potkávám, vím, jak se jmenujou, vím, co dělají, tak zrovna tak se potkávají a znají s těma policajtama. Ale otázka je, do jaký míry se ty policajti s nima chtějí znát víc, anebo do jaký míry jim tady ty vztahy těm šmejdím kmotrům a těm vůbec těm zločincům, těm darebákům, těm grázlům umožňují dareváky, zločinci a grázlama bejt. A to je už potom taková trošičku, zase bychom řekli, to jsme někdy v nějakým jiný situaci. Já jsem tady začal nějaký boj, nebo nechci říct boj, nějaký prostě pátrání, ale jenom od obětí, od poškozených jsem se dostal ke konkrétním šmejdím, s Kořápkám, těm firmám takzvaným, teda těm razíkům, který razítkovali ty papíry. Přesně jsem se dostal k lidem, kteří to razítko měli v ruce a razítkovali, ty lidi je poznali, přes to poznání a v různý fotografie a popisy jsem se dostal ke konkrétním lidem a to pochopitelně potom je okořeněný těma obchodníma rejstříkama, evidencema, takže se dá prostě v rámci ty soukromé detektivní činnosti, která podle zákona o živnostenského zákona je založena na sběru informací, dojít ke konkrétním lidem a takto jsem v podstatě upozornil policejní orgány i orgány zastupitelství na právě těch 80 podezřelých. Tady jenom doplním, že my ale musíme v praxi musím brát potaz daleko víc jak 80 lidí, já musím brát z toho mělníka a okolí v potaz asi tak 400 lidí, protože těch 80 lidí je těch konkrétních lidí, kteří svýma rukama nebo svým tedy osobně působili na tom poli, nebo jsou podezřelí, že osobně vykonávali to zlo, ale musíme brát taky v potaz to, že ten člověk není sám, než je izolovaně, čili má nějaký sympatizanty, pomocníky, má nějaké soukromé zázemí v podobě nějakých rodinných vazeb a tak dále, Čili každý by měl kolem sebe jenom pět takových, řeknu teďka, sympatizantů, tak 80x5 je 400. Takže pochopitelně 80 lidí máme podezřelých, ale dalších 320 lidí jim nějakým způsobem aktivně nebo pasivně pomáhá, aby těch 80 mohlo dělat to, co dělá. A kdyby všechno měla být jenom nějaká fabulace a nějaké domněnky na bázi toho, že bych si vzal
teďka starý, ještě tištěný telefonní seznam a tam si náhodně vybral 17 men, tak že bych takto postupoval úplně stejně, že bych si vzal nějaký telefonní seznam policie České republiky a tam si náhodně vybral 17 men, to je špatně. Takže tak toto asi není. Ano, samozřejmě, tohle může být špatně, samozřejmě můžeme spekulovat i nad tím, do jaké míry může člověk postupovat tak, aby si opravdu stihl vytipovat aktivně lidi, kteří spolupracují s tou základní strukturou skupiny 80 šmejdů. A to se vlastně vracíme pořád a stále k tomu, že tato skupina dělá to, co jí dovolují ostatní. K čemu je vytvořené takzvané pozitivní prostředí. Pozitivní právě svědčící ve prospěch této skupiny. Pozitivní v úvozovkách samozřejmě. A to se dostáváme k další fázi našeho rozhovoru nebo k další části, protože tato podezřelá spolupráce nás možná přivádí k důvodnému zamyšlení nad tím, proč se aktivitám šmejdů u nás tak daří. Protože zlatá éra šmejdů se u nás datovala mezi lety 2008 až 2015, kdy střízlivý odhad výnosů z činnosti šmejdů dosahoval částky 4,5 miliardy korun. Potom ty výnosy samozřejmě poklesly, ale šmejdi vylepšují a precizují své taktiky a strategii důkladně tak, aby nebyly tak snadno vypátratelní. Zkusme možná ozřejmit skutečně ten telegraficky opravdu, jaké metody aktuálně používají šmejdi, abychom se nebavili tak hluboko o historii, protože o historii se rádi baví jenom ti. Mně to tak alespoň připadá, kteří předstírají zájem medializace, vyvolávají jakýsi dojem bojovníků za právo a za spravedlnost a tak dále, ale ve skutečnosti únik do historie je bezpečný jaksi v tom, že už se dané věci přece jenom staly, peníze se ukradly, ještě lépe ti probíraní lidé nežijí, takže se do nich můžou skoro beztrestně strefovat, takže jim neublíží. A tito mediální alternativní hrdinové se mohou tlouct do prsou, jak bojují proti šmejdům. Ale důležitá je přítomnost, to, co právě probíhá, na co můžeme poukázat a zveřejňováním těchto informací stížit situaci těm současným šmejdům. Protože ti minulí jsou už vysmátí, ti už své dílo dokonali. Tak v současnosti jaké metody, taktiky, strategie používají šmejdi tak, aby unikli orgánům činných v trestním řízení, aby zmátli případné vyšetřovatele, podotýkám ty, kteří opravdu vyšetřovat chtějí. Tak, to je taky, teď jste to krásně podal, ani bych to tak říct neuměl, takže úplně se klaním před tím, jak jste to všechno odborně a přitom stručně pojmenoval. No, vemu to přesně odzadu. Vy jste tam končil tu větu, respektive ti, co vyšetřovat chtějí. A to si myslím, že jste řekl, že jste odkryl jádro pudla. Přesně tak, ono vůbec právě ten systém, že se u nás tomu zločinu tak daří, že prostě u nás je dvojí metr, k tomu se pak ještě taky budu chtít nějak trošičku zmínit, jo, že na jedné straně jsou zbagatelní delikvence dělaný zločiny na objednávku nebo na objednávku dělány zločiny a zase obráceně ze zločince lze udělat absolutně nevinátko. To je právě už ta systémová chyba a to bych se dostal spíš na to téma, na tu platformu vůbec institutu takzvaného státního zastupitelství, který já jako občan vnímám velmi, velmi negativně. Ale když se bavíme o těch šmejdech, tady hraje velkou roli právě policie jako taková. A ono, než se dostaneme k těm šmejdům, tak jsme si řekli a my si to znova zopakujeme, že všechno souvisí se vším a že každý si dovolí to, co je mu dovoleno. Čili i ta policie si v tomto státě dovolí to, co je jí dovoleno. Policii bychom měli vnímat jako službu veřejnosti. Já policii vnímám, nebo tak respektive policii už dávno nevnímám jako službu veřejnosti a myslím si, že každý ten člověk, který někdy služby policie trošku hloub nebo trošku víc zeširoka potřeboval, mi dá za pravdu. Myslím si, že služba policie nejsou silniční kontroly naprosto formální, že služba policie v dopravě není stát na kontrolních bodech a tam prostě nějakým způsobem trénovat zastavšího řidiče, ale že by teda to měla být činnost v dopravě jezdit vozidly a tak dále, kontrolovat opravdu vyzobávat ty takzvané prasata na ty silnici v té dopravní službě. Ale v té činnosti ty hospodářské kriminality nebo vůbec ekonomické kriminality nebo finanční kriminality si myslím, že je ta problematika mnohem závažnější, než se vůbec zdá a z takových těch právě na tom, jak to vrtání se v tom šmejdím biznisu, tak jak to krásně okrývá, i na tom je to takové jakoby zrcadlo a i na tom je krásně
vidět taková ta za A nezájem ty policie, jako vůbec je to v podstatě nezajímá, a je tam i vidět obrovská neodbornost ty policie. Ta snad je tam vidět víc než ten nezájem, anebo je to minimálně stejný. Čili já tvrdím, že ta policie po stránce ty hospodářské kriminality je tady obrovsky zanedbaná. Ona bych řekl, že zanedbaná vůbec, ale v té hospodářské kriminalitě je to zjevný. Dnes a denně vidíme zprávy, jo, tunel Blanka je tunel. Támhle to prostě rozkrádačky. Ať je to v jakýkoliv oblasti, všude lítají miliony, to přeci není možný, aby v takové malé zemi nebyl někdo schopný udělat pořádek, a není možný, když to, co v New Yorku řídí starosta a městská policie, kde má 10 milionů obyvatelstva, u nás řídí všechny možné instituce státu, aby tady byl takovej stav v tom rozkrádání a v tom kradení a v tom tunelování a podvádění, taková živná půda, jaká je. Takže já si myslím, že ani policie, nebo tím spíš institut policie se nemůže vyvinit. Čili tvrdím, že a opakuju, že policie podle mě je zanedbaná a úřaduje sama pro sebe. Ona si v podstatě stačí. Tady v Mělníku je asi 160 zaměstnanců policie a je otázkou, co vůbec tady dělají. Je pravda, že vidíte jezdit policejní vozy na benzinovou pumpu a zpátky, to je pravda, ale ať se dostanete do rozhovoru s jakýmkoliv poškozeným člověkem, tak s prací policie rozhodně není spokojený. Tak jestliže ta služba je tady pro veřejnost, tak by ta veřejnost si měla chválit, ale ne nějaký vykouzený statistiky na novinkách CZ a podobně. Ale lidi by to měli chválit. Jak se říká, dobrý výrobek nepotřebuje reklamu, tak dobrá policie taky nepotřebuje žádné vykouzené a vymalované statistiky, ale lidi sami by si ty policie vážili a ty taky by podle toho o tom hovořili. Teď máme jakýsi dvě misky váh. Jestliže na jedné misce váh tady máme 10-12 let, nám tady 80 měničáků, jak už jsem říkal, znovu opakuju, jezdí napříč republikou krást a loupit, a tady nám sedí policie 10 let, která nic nevidí, která je slepá, tak tady nemůže, z logiky věci, tady nemůže být všechno dobře. Jinými slovy, je tady něco špatně. A když se potom pídíme, co je tady špatně, tak se dopídíme pochopitelně ke konkrétním jménům. A já teďka, jak jste říkal o té historii, teď vůbec nebudeme vrtat v historii, naopak. Teď se budu zabývat poznatky nebo informacemi, které musím prověřit, jestli jsou poznatky. Z nejposlednějších dnů je tomu velmi málo dnů dozadu, kdy jsem se dozvěděl, že údajně člověk, který dneska pracuje jako strážník městské policie, byl jeden z nejagresivnějších šmejdů na předváděcích akcích. Že figuroval kolem skladu tady toho zboží šmejdího, který potom mělo být takzvaně prodáváno, jinými slovy, který se potom stalo nástrojem těch podvodů. Čili pokud by tomu tak bylo a máme tady strážníka městské policie, který sama ta profese, ten název, ty jeho činnosti, toho jeho zaměstnání, povolání a to poslání toho strážníka v rámci toho veřejného pořádku, tak by to, kdyby se to mělo potvrdit, tak je to prostě zase skutečnost hrozná. Byla by to skutečnost hrozná. To samé, tady jsou konkrétní informace, které je potřeba prověřit. Měl by tady fungovat konkrétní vyšetřovatel policie, rodinné vazby jsou tak rozsáhlé a tak podezřelé z angažmá ve šmejdím biznisu, že kdyby se mělo potvrdit podle mého názoru, skromného občanského názoru, 10% z těch informací, tak by ten člověk už neměl zítra sloužit. Další věc existuje tady, a to se už teďka trošičku do minulosti, napojení, že ta šmejdí chobotnice využívá angažmá, tak jak jste to říkal, konkrétních policistů na stupni, nebo konkrétního policisty, tady budu konkrétního policisty, který by měl sloužit na NCOZ, to znamená Národní centrála proti organizovanému zločinu. Jo, takže my tady máme název Národní centrála proti organizovanému zločinu a já tady eviduju člověka, který by tam podle mě dostupných informací měl sloužit, který byl dříve důstojníkem hospodářské kriminálky v Mělníku a slouží tam. To samo o sobě by byla opravdu fabulace, kdybych z toho měl vykonstruovat, že ten člověk je nějakým způsobem závadovej. Ale jestliže najdeme konkrétní šmejdí firmu, bohužel nemám před sebou ten její název a to je IČO, ale existuje, kde, když se potom podíváme na historii tady toho konkrétního policisty, tak on sloužil na policii územního obvodu Mělník do určitého roku, potom takzvaně odešel do civilu. V civilu byl angažovaný ve velmi podezřelé firmě, potom se vrací zpátky, v té firmě dělá odpovědnou osobu,
není tam přímo statutárním orgánem, je tam takzvanou odpovědnou osobou. Zase ten, kdo tou problematikou se zabývá, tak ví, že to je potřeba, ta odpovědná osoba je potřeba ve firmě, kde ten majitel ty firmy nebo ani jeho jednatel, jeho statutární orgán nemá potřebnou kvalifikaci, tak si musí podnikání v konkrétním oboru zajistit za pomocí takzvané odpovědné osoby. Dělá se to třeba u restaurací, kde majitel není vyučený v oboru číšník nebo kuchař, tak si tam prostě najme někoho takového, je to naprosto legální. Tak tento policista nám dělá odpovědnou osobu ve firmě, která potřebuje mít schváleno jako jeden z předmětů podnikání obchod se zbraněmi. No a asi po půl roce pravděpodobně ho to přestává bavit, nebo neznám ten důvod, tak odchází zase zpět k policii, ale už ne k policii Mělník, ale skočil, aspoň podle mých informací, skočil na centrálu do Prahy. A když vedle tady toho, tak to už samo o sobě vykazuje, to už jsme trošku za hranou fabulace, to už se blížíme k tomu, že by se mohlo, že už to vytváří jakousi hypotézu nějaký pozoruhodnosti, nebo hypotézu, která si zaslouží pozoruhodnost. Když potom tady k tomu přidám, že jsem zjistil na podzim v roce 2016, takže teďka jdeme trošku do historie, že vznikla firma, kde je angažován nejen jeden z mělnických kmotrů, ale kde je angažován i jeden z lidí účastnících se právě toho H systému, který byl napojený na jako velký kamarád pana Smetky, tak to byl ten druhý jeho človíček. A tento kamarád pana Smetky z H systému se objevuje jako jeden se objevuje v angažmá konkrétní firmy. Ta konkrétní firma, aby to nebylo tak úplně fádní, si zřídila provozovnu v takovém strategickém a zajímavém bodu, jako je elektrárna Mělník ze skupiny ČES. Tam si vytvoří firmu, takže máme tam hned dvě taková pro mě velmi pozoruhodná jména, to je ještě z ničeho neobvinuju. Nicméně právě proto, aby jsme tyto lidi křivě neobvinili a protože pracujeme pouze s informacemi a nejsme orgány činné v trestním řízení a nemůžeme se bavit tedy o důkazu, můžeme pouze informace jako důkaz navrhovat, tak jsem podal podnět na právě NCOZ o tom, že tady máme několik konkrétních faktů. Skupinu ČES, elektrárna Mělník, konkrétní právnickou osobu, v ní konkrétní lidi, v ní konkrétní tři lidi, kdy první konkrétní člověk prochází trestním oznámením asi v osmi částech, druhý člověk je kamarád pana Smetky, třetí člověk je angažovaný v něčem. A protože jsem to vyhodnotil, že by si to zasluhovalo pozornost z hlediska prevence závažné ekonomické kriminality, tak jsem tento poznatek, nebo tak jsem tyto informace jako poznatek zaslal v prosinci roku 16 Národní centrále pro boj proti organizovanému zločinu. No a výsledek byl takový, že to tam leželo 12 dní, a to včetně Vánoc, a hned z kraje nového roku v roce 2017 přišlo vyrozumění, že informace byly postoupeny orgánům policie v Mělníku. Jo? Čili jinými slovy, kdyby napsali, hodili jsme to do koše, bylo by to možná příjemnější, než postoupili jsme to orgánům v Mělníku. Takže jinými, co z toho plyne, nevím, ale já jsem si z toho udělal závěr takový, že o podezření v Mělníku rozhodují v Mělníku. A teďka, to je taková ta druhá linie, a teďka k tomu přidejme třetí věc. Když jsme se teda bavili o konkrétní firmě, kde sloužil konkrétní mělnický policista, který šel k NCOZ, tak je tady otázka pro každého rozumného člověka. Mohl tento policista z Mělníka, angažovaný v konkrétní pro mě podivné firmě, který ze stupně Mělník potom skočil na NCOZ, mohl ovlivnit rozhodnutí tak, aby ta situace skončila znovu v Mělníku? Je to všechno soubor fabulací, výmyslů a domněnek, anebo se bavíme o konkrétním policistovi, konkrétní firmě, konkrétním areálu, konkrétní provozovně, konkrétním IČU firmy, a tak to bych mohl pokračovat. Takže já bych si dovolil tvrdit, že to nebude prousková fabulace, ale že ten problém, nebo prostě, že to smrdí trošičku a někde jinde. Čili to je třeba takovej, co bych teďka jakoby asi jediný, čím bych ukončil problém toho NCOZ, protože to ostatní si myslím, že je věcí nějakým způsobem rozpracovaných a nechtěl bych k tomu, ale myslím si, že našemu posluchačovi by to na úsudku nebo každému rozumnému člověku by to mělo, ten úsudek by si měl udělat úsudek sám.
Ano, my tady samozřejmě můžeme hovořit o mnoha fabulacích, o fabulacích konkrétních případů, ale pokud se těch proměnných schází opravdu hodně a dává to dohromady určitou mozaiku, která je navzájem logicky velmi strukturovaně, sofistikovaně propojená, figurují tam tytéž osoby, tytéž lokality, tytéž firmy a zainteresovanost těch osob samozřejmě svědčí i v návaznosti k policii České republiky, ať na úrovni obvodu v rámci Mělníka, anebo právě na úrovni pražské centrály. Pokud skládáme dohromady ty střípky, tak nám to samozřejmě dává do rukou poměrně jasné, solidní důkazní materiály, které potom tímto spojením vznikají a fabulace se rovná téměř přesvědčení o těchto konkrétních případech. Hovoří Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, který se zabývá pokrýváním problematiky tzv. Šmejdů. Dnešním večerem vás provází Svobodný vysílač a my budeme po písničce pokračovat dále a vstoupíme už do poslední části našeho rozhovoru. Hezký večer. Zdraví vás Vítek od mikrofonu Svobodného vysílače. Naším dnešním hostem je Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, který se zabývá pokrýváním problematiky tzv. Šmejdů. A my vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru, protože každému se stane, že může nějakému tomu šmejdovi naletět, i když je vybavený informacemi třeba i z našich pořadů, i když si nakrásně myslí, že jemu se to přece stát nemůže, ale může a to velmi snadno se mu to může stát a cokoliv se mu může v tomto přihodit. Ať od necertifikovaných, neautorizovaných e-shopů s obskurní vlastnickou strukturou, kde není přímo jasně uvedené, kde a jak zboží reklamovat, na koho se obrátit, nejenom třeba ve smlouvě, ale ani na webu jako takovém, ale může se nám to stát i v kamenných obchodech, případně na nějaké z těch předváděcích akcích, o kterých tu dlouho sáhle hovoříme i v minulých pořadech, i když ty už teď snad tolik nefrčí jako právě před lety. Případně můžeme naletět nějakým těm šmejdům v energetice, kteří zvoní u bytů a snaží se nás ukecat na takzvanou výhodnou nebo na takzvaně výhodnou lacinější smlouvu koncového odběratele, třeba elektrické energie anebo plynu. Když si zase naúčtují na platbách za jiné položky, tak nás to vyjde plus minus zhruba na stejno, ale většinou o dost dráž. Tak když už naletíme, nebudeme tu rozebírat důvody, které nás k tomu vedly. To si musí každý vyřešit sám v sobě, do jaké míry bude důvěřivý anebo řekněme ukecatelný. Ale když už tady naletíme, jaké má zákazník legislativní opory uplatnit reklamaci nebo přímo vrácení peněz od takovýchto šmejdů, což samozřejmě oni díky spolupráci s vybranými ze spřízněnými právníky mají vychytané tak, aby šlo velmi obtížně provádět reklamace, reklamovat zboží anebo vymáhat třeba vrácení peněz a tak podobně, což do určité míry. My jsme si tady o tom povídali i v minulých pořadech, kdy je nemožnost právě dohledat lokalitu, kam by eventuální člověk mohl zaslat zboží, anebo kam by mohl přijít osobně a tak dále, a tak dále. To všechno si právě musíme zjistit předem. Ale jaké možnosti tedy legislativy má spotřebitel, který takovému to šmejdu naletí? Tak, tady máme, ano, tady máme takovou, tady to je, jak bych to řekl, zase široká problematika, ale ona se nám velmi rychle zúží. To, co vy jste popsal, jsou podle mého názoru problematiky jakoby dvě. A hned řeknu proč. V té první rovině, tu problematiku číslo jedna, vnímám to, co už jsem tady řekl opakovaně, vnímám v té rovině spotřebitel, podnikatel, nebo chceme-li říct obchodník. Ale hned si tady tu skupinu zároveň ustřihněme a dejme ji pryč, protože to je ta vůbec se šmejdím biznisem, s hospodářskou kriminalitou a tady do toho oblastí zla nemá v podstatě nic společného, ani v té své podstatě. Tam to je přesně ta skupina nekalý prodej, nepoctivý prodej, nekalý prodejce, furt tam máme to slovo prodej, prodejce versus nějaký oklamaný spotřebitel, podvedený spotřebitel, a čili máme tady to slovo spotřebitel. Prodejce, spotřebitel, spotřebitel obchodník, spotřebitel podnikatel, a to je přesně v režimu občanského zákoníku. Tady já se přesně přikláním k tomu, co si jinak rádi půjčují někteří naši státní zástupci, vyřeší se to občanskoprávním sporem a svým způsobem za to děkuju, že jsme se k tomu vlastně takhle dostali, protože já bych si na to ani nespomněl. To znamená, že tady to je zrcadlo toho a krásně nám to ukazuje, že tam, kde není organizovaný zločin, kde neselhává stát a jeho všechny jeho nástroje, tak
nějak to funguje a i na toho nepoctivce jsou nástroje takový, že prostě je možný s ním udělat jakýsi zaklepat s ním a sjednat ty věci prostě pořádek, nějak to prostředí prostě narovnat. To znamená, půjdu na nějakýho marketu, koupím si nějakou věc, která, já nevím, boty úplně podrážka, bazén, který teče a teď by mě napadá hodně věcí, uplatím nějaký reklamační právo, ono ta reklamace, je se mnou sepsaný nějaký reklamační list, ono to prostě funguje a běží a v okamžiku, kdy to nefunguje, tak do ty role může nastoupit naše specifika česká a to je naše Česká obchodní inspekce, která si myslím, že v tomto případě sjedná pořádek. A teď to říkám ze vší vážností, v takovém případě sjedná pořádek, tedy Česká obchodní inspekce sjedná pořádek. A proč ho sjedná? No protože zná oba subjekty toho problému, nechci říct ani sporu, toho problému. Zná, má před sebou toho zákazníka, který je nějakým způsobem nespokojený, toho spotřebitele, a má před sebou toho podnikatele, který poskytuje ty služby podle toho spotřebitele v rozporu s nějakou jeho představou. A dá se v jakýsi roli mediátora, já nevím, soudce v úvozovkách, dá se ten problém řešit, nebo dokonce ten spor potom rozseknout, vyřešit a rozhodnout. Jinými slovy, to není prázdný úřadování, ale je to takzvaně o něčem. A teď máme právě na tomhle, jak to tady jakoby, teďka jsem popsal, jak to funguje, nebo v mých očích, jak to jakoby funguje, jak se to řeší, tak je na tom krásně vidět ten šmejdí biznis, ten zločin, který je protipólem přesně tady toho. Protože totiž v případě těch takzvaných šmejdů, čili těch zločinců okrádajících nejenom ty důchodce, tam nám chybí ta jedna strana. On nám tam totiž chybí ten takzvaný podnikatel. On tam zase není. To je úplně stejné, totiž zase tam máme jenom to vyfouklé vajíčko. Jenom tam máme zase to ičo. To znamená, že ten spotřebitel, nebo rádoby spotřebitel, on do toho vztahu šel jako spotřebitel, jenom zjistí, že žádný spotřebitelem není, protože nemá na druhé straně toho druhého. To znamená, že on není žádný spotřebitel, ale on už je pouze oběť. On je oběť podvodu, neboli on by se neměl nazývat podle mého názoru žádným spotřebitelem nebo spotřebitelem pomlčka reklamující osobou, ale on už je poškozeným. Poškozeným ve smyslu trestního práva. Čili zase se dostáváme k tomu, že na šmejdy neplatí to, co od začátku říkám, nic jiného, nechci říct teďka než klacek do ruky, ale nic jiného než trestní právo. Trestní právo, spravedlivý proces, soud, trestat to, zavírat to prostě a jít potom s veškerou, jak bych to řekl, snahou, zájmem a důsledností. Protože proti podvodníkovi nemůžeme bojovat nějakou Českou obchodní inspekcí a nějakým úřadováním, to je prostě k smíchu. To je výsměch obyvatelstvu, to je výsměch poškozeným a to je vůbec výsměch zdravýmu rozumu. Čili tady, a já se ještě teďka trošičku vrátím do té minulosti, právě před těma v minulosti, že tady máme třeba ten orgán ČOI, jestli někdo na tom úseku ty zločinnosti těch šmejdů selhal, tak to právě, prosím vás, byla Česká obchodní inspekce. Ta Česká obchodní inspekce měla signalizovat ten šéf té České obchodní inspekce před těma 5, možná 10 rokama měl přijít za panem ministrem, myslím, že obchodu a průmyslu, jako nadřízeným orgánem a říct, pane ministře, tady máme desítky, stovky případů, tisíce případů, naprosto stejných, kdy jsou lidi obíráni o poslední peníze, o poslední úspory, o poslední prostě svoje jmění. A tady my jsme bezubí, my tady máme akorát, s kým můžeme komunikovat, taky datová schránka, anebo virtuální adresa v Praze. Tady je systémově něco špatně. Pan ministr měl za svým kolegou, pane ministrem spravedlnosti, a říct, pane kolego, tady mám nějaký problém, řešme ho. Mělo k tomu jednat příslušní zákonodárci a už ten problém tady dávno být nemusel, ale on tady je. Ale teď se bavíme v současnosti, že on tady je pořád. A musíme to vzít teda, proč tady je pořád. Za prvé, už jsem to zmínil, když šmejdi tady nemají svého predátora, nenarážejí tady zatím, bohužel, na aktivní systémový odpor státu. Oni prostě si tady pořád mohou dělat, co chtějí, a to, že tu a tam nějaký policajt srdcař, tu a tam nějaký státní zástupce srdcař, který používá zdravý rozum a ne politický nebo nějaký, nebože, nebo ještě hůř ekonomický objednávky, tak to stíhá, nestíhá, jak se mu líbí. Tak je to pořád ještě živná půda pro celou tu chobotnici, nejenom pro tady ten jedno chapa,
chapadlo, který momentálně krade. Ono by nekradlo, kdyby ty ostatní chapadla nebyly zastrčený tam, kde jsme si říkali. To pořád souvisí všechno se vším. Ale teď třeba se chystá, víme, že bude obrovský zdražení energií jako takovej, zejména teda elektrické energie. To je živná půda pro tady ty šmejdy. To znamená, zase nám teďka uvidíte, že nám narostou tyhle ty podobní prodeje, tyhle ty různý snahy i za pomoci, za zapojení nějakých těch virtuálních nebo elektronických systémů, jak dostat, jak někoho obelhat, okrást, prostě to nebude mít s nějakým nekalým prodejem a nějakýma nekalýma nabídkama nic společného. To bude zase jenom obyčejný drancování prostě těch nejsnáze zranitelných obyvatel k tomu, aby si některá skupina konkrétních lidí vydělala obrovský, nelegálně přišla k obrovským penězům a i tady jsem o tom, už i teď jsem o tom přesvědčený, že zase gro tady těch buněk ve finále bude těch mých starých známých kmotrů, protože ti v tom mají, kdo jiný než oni v tom mají velkou praxi a kdo jiný než oni se v tom zdokonalují a to konec konců je o tom, že sice dneska nemáme předváděcí akce, ale máme celou řadu jiných forem, jenom se to změnilo prostě jak chameleon, jiná barva, celou řadu jiných zdrojů, jak ty svoje nelegální penízky zase z těch lidí, jak je zase dále okrádají a okrádají a okrádat budou. No a pak pochopitelně se nám rozšiřuje celá řada těch kmotrů podle mých poznatků, ale čím dál tím více přechází do oblasti života, nebo jak by to řekne života, do oblasti drog, prostě do drogového obchodu. Jo, tady se třeba dozvídám, že to je jedno. Prostě jedou čím dál víc a víc jedou v drogách, protože to je hodně podobný, je to za, jak se to říká, málo muziky, hodně peněz. To znamená, je tam minimální riziko odhalení, je tam velikánský policejní nezájem věnovat se problematice drog. Běžně čteme na, jak se říká lidově, na internetu, jak v Praze projíždějí policejní hlídky a vůbec nevěnují pozornost k šertování s drogama, jak se prodávají děti, teda prodávají drogy dětem před školou a tak dále a tak dále. Mě tady tuhle jeden kamarád říká, prosím tě, ty tady honíš nějaký šmejdy a tamhle na sportovní, což je tady u nás taková lokalita, jedna ulice, se prodává kokain po půl kilech. Takže na každém šprochu je pravdy trochu a já bych tomu v podmínkách Mělníka dokonce uši věřil. Takže aby jsme se vrátili k tématu, zdražování energií bude určitě je obrovská tady výzva k prevenci, protože to bude živná půda pro šmejdy všeho druhu, ale i pro ty šmejdy, takový ty šmejdy kriminální, o kterých se tady v tom našem pořadu bavíme. To, že jste zmiňoval plyn, to s tím souvisí, to vůbec nebudu rozpitvávat. Dalším takovým formou, kterou je možný čím dál víc mapovat, pokud se tomu někdo věnuje, tak jsou problematika pojišťovnictví. Objevují se nám teďka telefony, mám zase těch poznatků, těch informací mám celkem už dost od těch zase bejvalých lidí a vidíte, jo, jak je tam zajímavý, jak mě telefonují ty lidi, kterýma jsem se bavil před rokem, před dvouma, se stali obětí šmejdů na Moravě, v jižních Čechách a zase to jejich telefonní číslo, zase jim na ně volá někdo, kdo jim za flašku vína nebo dvě lahve vína nabízí, že v rámci asociace pojišťoven, když jim sdělejí veškerý data a když jim řeknou všechny, jaký mají pojistky sjednaný, že jim to dají do nějakého jakéhosi jednoho balíčku, budou to mít všechno lepší a levnější, ale musíte zaplatit, ale musíte nám poslat a už jsme přesně u toho. Čili za nám řeknete všechny vaše data pěkně, řeknete všechno, co kde všude máte pojištěnýho a ještě nám pošlete penízky a neuvidíte nic. A my vám zase za rok můžeme zavolat, že ty data už známe. Takže oživíme biznis osobními daty a ještě okrademe tu oběť o peníze a necháme se na to náš stát hrdině kouká. Potom ale ještě bych tady chtěl zmínit, když mám už to slovo, teď tady zaznamenávám takovou zajímavou informaci o tom, že jeden z bývalých, jak bych to řekl, účastníků šmejdího biznisu, takovej rádoby dost agresivní človíček, který měl figurovat v právě těch okrádání těch babiček a dědečků a byl takovej velmi v tom, jak bych to řekl, ne zběhlej, ale velmi v tom byl aktivní, to je to správné slovo, tak teďka objevil asi pravděpodobně nějaký nový zdroj a to je takzvaná zemědělská dotace. Jo, to znamená, udělal si SROčko a spolu s nějakým kumpánem měli získat zemědělskou dotaci, kterou pochopitelně užili jakoliv jinak jenom na zemědělství a teď je tam prostě nějaký problém, kterýmu já bych řekl finanční kriminalita nebo ekonomická kriminalita a bavíme se asi o 7 milionech korun. A jak vidíte zase, jo, ale já, to je zase na bázi informace, ale není to informace jediná, čili nebudeme tomu říkat nějaká informace poškozující,
fascinující nebo fabulativní, ale už to bereme jako směr, že prostě když nemáme předváděčky, nemáme svoje hrnky a nemáme svoje babičky, které můžeme kroutit rukama a nechat je zavírat a brát ty mobily a nechat je bez jídla, bez pití několik hodin, no tak vymýšlíme způsoby, jak ty prachy zase prostě vydělat, že ty prachy prostě musíme mít, protože my šmejdi neumíme žít jinak než ten, protože my neumíme žít jinak než se prostě předvádět, my musíme jezdit zásadně v audinách, my prostě musíme žít nadstandardně, protože jsme v podstatě jako šmejdi obyčejní duševní chudáčkové. Takže dotace všeho druhu je jeden z takových jevících se směrů dalšího šmejdího a nebo zejména budoucího šmejdího biznisu. A nemůžu taky v souvislosti s tím nezmínit jako opakující se takové nějaký snahy těch šmejdích kmotrů, a to se bavím zase o těch mělnických kmotrech, a to jsou takzvané insolvence. Já tím, že mimo jiné se angažuju v problematice pohledávek a dluhů, tak jsem se insolvencemi i jakoby trošičku si k ním čuchnul víc než řadovej občan. Ona to je sama o sobě taková zajímavá problematika těch takzvaných insolvencí v tom, jak bych to řekl, v tom právním úhlu pohledu, ale dneska je strašně moderní prostě lidově řečeno házet firmy do konkurzu, jo? Čili tu firmu nalejt do ní peníze, ty peníze rozfofrovat, ukrást a pak tu firmu hodit do konkurzu. Ono to už bylo moderní v 90. letech takzvaným špatným podnikatelským záměrem a já bych řekl, že se šmejdi oprášili staré mapy a pomalu se k tomu zase vrací. Jo, pokud se podíváte do obchodního rejstříku, tam najdete řadu firem, který tam jsou, ale protože se v této konkrétní kauze děje nějaké konkrétní vyšetřování, tak nebudu tady říkat teďka víc, ale můžeme se k tomu nějakým dalším případným díle vrátit, protože si myslím, že bude asi rychlý konec s těmito kamarády, podle informací, které mám, ale zase si tady přiřeju svoji polivčičku. Ono se tak děje proto, že to vyšetřuje policie Praha. Ano, zdůrazňuju, že tuto kauzu, nebo tyto kauzy, ono tam bude namočené jich více firem a více lidí, podle mých informací vyšetřuje policie České republiky v Praze, to znamená, to se dostáváme asi jako tam, jako je policie Liberec, policie Strakonice, policie Jindřichův Hradec, čili policie, která vyšetřovat chce a vyšetřovat umí. A potom máme policii Mělník, která je pro mě velkým otazníkem. To je ale dobré, protože vždycky nějaký případ se může postoupit policii z jiného okresu nebo z jiného kraje. Tato vyšetřovat bude, třeba Mělník bude vyšetřovat Praha a Mělník zase by vyšetřoval zase někdo jiný a zase Prahu by vyšetřoval třeba Mělník zase nebo někdo jiný. Jo? To znamená, že se to nesmí nikdy dostat do toho teritoria, ve kterém je páchán právě ten trestný čin nebo to zločinecké spolčení organizovaného zločinu a tak dále. Tak to je takové vtipné, ale k tím dotacím já bych to přirovnal právě něco jako psovi, který prostě ryje tím frňákem, čumákem, čichá, čmuchá, kde by zacítil nějakou tu kost, nějaké to šťavnaté masíčko, které by si vyhrabal a tak dále, tak něco podobného je to právě jako s těmi dotacemi. Oni prostě koulí očima, přemýšlí právě, jak jsem říkal na začátku, kde koho jak opískovat, kde koho obrat o něco, kolik jim to hodí a tak dále, tak v podstatě takovýmto způsobem oni operují, ale na závěr, protože už nemáme příliš mnoho času. A my jsme si tu zmapovali příčiny, proč se šmejdům u nás tak daří. Z části je to děravá legislativa, prostředí, příznivé prostředí, které jim napomáhá k těmto aktivitám a kde není aktivní systémový odpor proti těmto zlodějnám rozsáhlého charakteru, dílem naivita lidí, zejména seniorů a dílem jednoduše chamtivost šmejdů, kteří veškerý svůj intelekt věnují tomu, koho odrbat, koho kde opískovat, koho okrást a kolik jim to hodí, jak jsem říkal. Je z této situace nějaké východisko, které by bylo efektivní, na kterém by nemusel pracovat ideálně nově vytvořený nějaký úřad, ideálně s několika sty nových úředníků, kteří by museli mít samozřejmě obrovské platy, protože kdyby měli platy nízké, tak by byli korumpovatelní, snáze korumpovatelní, alespoň tohle třeba tvrdí někteří soudci, že si musí zvedat platy z pouhých 90 tisíc třeba na 120 nebo i víc, aby je nízké platy v úvozovkách nelákaly k tomu si přivydělat jiným způsobem, to znamená, aby nebyli korumpovatelní, ale máme nebo nabízí se nám řešení, které by efektivně tyto podvody odhalovalo, protože jak jsme si řekli, ta variabilita, různorodost podvodů je velmi sofistikovaná. Pokaždé je to trochu něco jiného. V jiném odvětví, když ty vybroušené metody jsou do určité míry shodné, ale kdyby se jednalo čistě o daňové podvody, no tak se na to může třeba zaměřit finančně analytický útvar. Ale aktivity šmejdů jdou od různých předváděcích akcí, které už teď nejsou příliš v kurzu, přes různé sklady až po spekulace s pozemky, budovami, dotacemi, jak jsme si řekli, prostě zahrnují velké množství různých typů podvodů.
podvodu. Tak je z toho vůbec nějaké východisko, cesta ven bez hromady dalších finančních zdrojů na nově vytvořená pracovní místa v podobě nových úředníků? No, já si myslím, že cesta z toho ven je, protože jak říkávali naše babičky, v jednoduchosti je kouzlo. Jo, jinými slovy, znova se vrátíme k tomu, každý spolu. Ano, ano, právě to, promiňte, že vás přerušuju, ale právě to říkají politici, že v jednoduchosti spočívá velmi populistická řešení. To znamená, že když je něco jednoduché, tak to je právě to populistické. To je to zkratkovité myšlení, které je občansky třeba líbivé, ale je to populistické. To právě mám takový pocit, že politici říkají schválně proto, aby se všechno zesložitovalo, komplikovalo, relativizovalo tak, aby se hlavně nic neudělalo, protože kdyby to bylo příliš jednoduché, no, tak by to samozřejmě šlo, bylo by to jasné, ale oni říkají právě, aby znesnadnili nějakým způsobem provést tu změnu k lepšímu, tak oni říkají právě, že to je populistické. Ano, ano, no, jinými slovy, já bych tomu dal takovej můj názor, aby nemuseli dělat. Jo, vezmeme si politika a řemeslníka. Když ke mně přijde do bytu řemeslník, instalatér a ví, co s tím má udělat a ví, jak má problém vyřešit, tak je tam 15 minut, položí na zem brašnu, vyndá z toho nějaký 4 nástroje, udělá cvak, řekne mi cenu a odchází a už to tam nemusím 2 roky mít. To ano, je, ano, ano. A nemele u toho, píská si tam prostě, je spokojený, ty nástroje v rukou mu prostě hrajou a jinými slovy je to koncert. A když tam přijde nějaký idiot, který si na řemeslníka pouze hraje, tak tam je 2 hodiny, z toho vám hodinu vypravuje, co všechno bude muset udělat, jak to bude komplikovaný, jak to nepůjde, už předem dělá všecko pro to, aby to nešlo, pak je tam teda, jak jsem říkal, 2 hodiny, pak vám dá 2násobnou cenu a za hodinu po něm tam přijede ten první, který to musí předělat. A takhle bych to viděl úplně stejně i v té oblasti některých těch našich politiků. To je úplně super přirovnání, to je perfektní přirovnání, opravdu se tak teďka ním dosejávám. Přesně tak, tak o tom nebudu. Mám tady nějaký prostě politický problém, šel jsem do politiky jako zástupce lidu, byl jsem zvolený a měl bych se podle toho tak chovat. A jestli v té politice jsem, tak jsem tady v první řadě pro lidi a ne pro svoji kapsu a pro své koryto. Ta kapsa, to koryto k tomu jenom patří a je to udělaný, je to vyměřený, nebo mělo by to být vyměřený tak, aby za ty peníze odpovídala ta práce. Jenomže bohužel nám tady jako u těch spotřebitelů a těch druhých, tak nám tady chybí ta druhá část, nám tady chybí ta vykonaná práce. My tady máme jenom ty peníze. Čili oni, aby nemuseli dělat, tak o tom budou sáhodlouze mlet, proč je to problém. A protože a zároveň se už i odpověděl, ta jedna věc by byla vyřešená hned jako prásknutí bičem a tím pádem by naběhla druhá věc, třetí věc, čtvrtá věc a musela by se bičem práskat pořád a oni by pořád museli dělat a už by to potom bylo jako čtyřtaktní motor. Prostě už by to pořád muselo jet. Tak radši o tom budeme mlet. A pak je tady ještě třetí skupina řemeslníků, která vám tam přijde, neudělá vůbec nic, ale mele ty 2 hodiny. Jo, a budeme vám říkat, proč to prostě nejde. Čili já si myslím, že s alfou omegou je prostě pořádek v tomto státě a ten pořádek v tomto státě bych přirovnal jako stůl a ten stůl taky stojí na 4 nohách. A jestliže mi chci mít pořádek na stole musí mít pořádek pod stolem a musí mít ten stůl svoje 4 nohy. A já si myslím, že bavit se o tom, že tady ty šmejdi všeho druhu a tady ty kriminální živly, tuneláři a darebáci, ty tady budou do té doby, dokud nebudou mít skutečného neformálního predátora. A ten neformální predátor je podle mě jedině a nikdo jiný než fungující stát. To není nějaká čojka a nějaký organizace, tamhle příspěvkový a jiný, ty prostě tady pořádek neudělají. A fungující stát, to znamená zákony takový, který prostě právě švihnutím toho proutku vymítěj tady to, zakážou webové stránky, které prostě jsou jasně podvodný, teleshoppingy, na kterých prostě se potom objevuje právě třeba ta člověka jako podpůrný orgán, jestli řekne, na tady ten teleshopping my máme takovouhle odezvu, takovouhle milionu lidí, který mají nějaký problém zrušit, když to jde v zahraničí, proč by to šlo u nás, v Německu zakážou mobily a za 3 dny je nepoužívá jediný řidič. U nás zakážou mobily a máme je tady do dneška. Takhle bychom mohli pokračovat. Takže jenom abych v závěru neto. Fungující stát, fungující policie, ne policie, která si úřaduje sama pro sebe, která je zanedbaná, ale policie, která je vidět a nejenom která je vidět. To je taky špatně. To by potom bylo právě to populistický, že by byla vidět. To je nám platný, že před školou stojí 2 policajti v uniformě, když za jejich zádama se prodává kokain po kilech. Ona nemusí být vidět, ale výsledky její práce musí být vidět. Znamená, musí tam být odborníci, jinými slovy musí tam být lidi, kteří mají zájem pracovat, ne kteří mají zájem studovat 1 nebo 2 vysoké školy, kteří mají zájem chodit na tělocvik, dělat od 8 do 2:30, nedělat nějaké hodiny zdarma a v podstatě tam jsou proto, že mají takzvanou placku a přináší to pro ně nějakou výhodu. Ale musíme mít policajty, kteří tu práci berou zaslouženou. Jestliže bere takzvaný gipsák nebo důstojní gips 60 tisíc čistýho, tak by měl mít minimálně takovou autoritu u těch ostatních policistů, aby ten plat tomu odpovídal. Jestliže
si dneska přečteme, že státní zástupce průměrný bere 100 až 110 tisíc korun měsíčně, tak by ta práce tomu měl odpovídat. Já si myslím, že my jsme se, to samý pracovník finanční správy, že my jsme se naučili strašně nezdravě takzvaně bavit se o přidávání. Furt má málo, furt mají všichni málo, přidáme. Učitel 40 tisíc, ale jak by to řekl, výchova mladý generace k autoritám, k nějakým citům, ke starým lidem, obecně nula. Tak co ti učitelé tam vůbec dělají, nebo co tam, a pak je taky otázka, kdybychom se s ním bavili, co tam dělat mohou. Čili, ale to nechci odbočovat, čili fungující finanční správa, fungující policie, fungující státní zastupitelství, a kdyby toto bylo, tak máme už tři nohy od toho stolu, který má nohy čtyři, v pořádku. A kdyby toto bylo, tak by si myslím, že takovýhle problém nebyl. A potom ještě úplně na závěr si myslím, že v tom procesu ty spravedlnosti je tady, já bych to nazval takovým, vůbec ten institut státního zastupitelství vidím v dnešní moderní době jako takovej nádor na správným procesu spravedlnosti. To státní zastupitelství je tam taková jakoby v nějaký aortě, takovej nádůrek jakýsi navíc. Jo, v ústavě si přečteme moc soudní, ale tam jakoby najednou stát prostě vykonává něco nějakým státním zastupitelstvím a to je v podstatě, to se vymyká veškeré kontrole. Ti lidi si tam dělají, ti státní zástupci si tam v podstatě mohou dělat, co chtějí. To znamená, že ti můžou na jedné straně udělat z nevinného zločince, ale na druhé straně ze zločince nevinného. A nepodlehají vůbec ničemu, protože, jak jsem říkal i na tom konec konců semináři, co byl, co jsme tady na začátku zmiňovali, oni soudy by soudili podle nejlepšího svědomí a vědomí. Já mám se soudcema svým způsobem, který vnímám, který znám, nebo který jsem kdy měl možnost sledovat jejich práci, velmi dobrý zkušenosti, ale oni vlastně hrají v druhý housle. Oni si to ani neuvědomují, ten systém stání a ta veřejnost si to bohužel neuvědomuje, že ty soudy soudí jenom to, co se k ním pustí. To je tak strašné slovo. Pustíme to tam. Ten státní zástupce rozhoduje, jestli ta věc půjde k soudu nebo není. On to schová pod to, že řekne, že rozhoduje o tom, zdali ten skutek je nebo není trestným činem. Ale jenom on o své libovůli se tak rozhodne. Tak to znamená, že budu státním zástupcem a dostanu tady obálku do levé kapsy, poplácám si pěkně na bankovky, no tak to nebude trestným činem. Když dostanu obálku větší zprava, tak to zase bude trestným činem, takhle to tady funguje, anebo nefunguje. Ale myslím si, že to vytváří, já nechci říkat, že to tak je, ale že tady vůbec, že ta možnost tady je, tak to vytváří podmínky pro to, aby toho mohlo být zneužito. Tady jsou určitě řady, stovky státních zástupců, kterým by nebyl problém. A že tady jsou, to znamená, že odpovídal jsem si už sám, že v některých okresech ty šmejdy postihovat jde. Na Mělníku to nejde, ale všude jinde, kde prostě někdo podal někde nějaký trestní oznámení, pokud to nebylo postoupeno do Mělníku a řešilo se to tam, jak se to tam vyřešilo, aspoň takový jsou moje informace. Ale běda tomu, jestli oznamovatel, jestli to ten orgán vyhodnotil, že to musí postoupit orgánu Mělník, no tak je to jako když dáte nebožtíka do hrobu, už tam zůstane navždy. Jo, takže já tady vidím ten problém finanční správa, tam musí být, to musí být rafan, to musí být akční pes. Zase bylo období, že se takový ten nekalá část národa bála exekutorů, bylo období, že se nekalá část podnikatelů bála finanční správy jako čert kříže. Ale dneska je politická vůle to pomalinku rozmělňovat, aby tak nějak jako, aby to šlo do šedivá, aby nebyl nikdo bílej, nikdo černej, to znamená nikdo nechce být úspěšnej a rozumnej, protože to je skoro po právu potrestán. Dneska chytrý člověk je nebezpečný člověk ve společnosti, kdežto blbec je zvedaný, je prostě privilegovaný, a aby jsme to tak nějak jako by všechno splynuli. Ale já si myslím na závěr ten, že prostě nezdravý podnikatel nebo vůbec podvodník se musí bát finanční správy jako čert kříže. Zločinec se musí bát policie jako čert kříže. A ne, že tady policaj bude diskutovat se zločincem 2 hodiny s nějakým obyčejným přestupku. No to je špatně. No, s přestupcem, ne zločincem. A státní zastupitelství, to je, myslím, že tady bych si snad dovolil i poprosit o vytvoření prostoru v nějakým dalším pořadu, protože státní zastupitelství jako instituci, já vnímám jako instituci, která vytváří podmínky pro to, aby ten proces spravedlnosti nebyl správný, nebyl zdravý, nebyl pro občany, nebyl pro lidi, ale aby sloužil konkrétním skupinám, protože ta možnost tady je. A byť by tady byla jediná taková možnost, tak je to špatně. Když mám řekl lékař medicíny, musím to udělat tu operaci tak, abych vyloučil být jedinou možnost dostání se infekce do rány a tak dále, a ne, že s tím počítá. Čili takto bych to asi řekl na závěr. Fungující státní správa, fungující policie, fungující justice, ale zejména státní zastupitelství. Justice by fungovala, kdyby tady fungovalo státní zastupitelství. Ale potom se nemůžeme přečíst, že řekne bývalý ministr spravedlnosti, že oni nic nevyšetří, protože
se to nechtějí vyšetřit. Oni nic nevyšetří, protože to neumí. Bývalá ministryně spravedlnosti Benešová zase řekla výrok, že státní zástupci jsou obyčejné šedivé ustrašené myši. Jo, to znamená, někde jsou myši, někde jsou aktivní, tak proč? Podle toho, jakou mají objednávku, nebo to fakt tak neumí, nebo tady 10 let se drancují naši stařečkové a nikdo to nevidí. Teď oni měli to vidět první. Oni zastupují stát, oni jsou státní zástupci v trestním řízení, či zastupují stát v trestním řízení a oni neviděli 12 let, že se tady rozkrádají miliardy na úkor oběti lidí a ty lidi dneska mají akorát oči pro pláč, nevěří státu, nevěří žádným institucím a když se s těma bavíte, tak začnou brečet a řeknou vám, víte, tady to je hrozný, takže asi tak. Tak to jsou právě některé z těch prvků, které se budou pokrývat vaším prostřednictvím, tedy privilegovaně ohledně institutu Aleny Vitáskové, na které se budou podnikat i různé semináře během tohoto roku 2019. Je to velmi nutné a ten prostor tady určitě otevřeme v rámci státních zastupitelství různých úrovní. To by bylo vše k dnešnímu pořadu. Pro dnešní pořad příště se budeme věnovat vaším oznámením, které jste třeba podal aktuálně na GIBS. Těch oznámení je samozřejmě několik. My si projdeme zásadní momenty a pasáže, které jsou v nich zahrnuté a budeme konkretizovat a specifikovat uvedené skutečnosti. A právě otevřeme téma i ohledně státních zastupitelství různých úrovní. Tak to bylo vše. Hovořil Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, který se zabývá pokrýváním problematiky tzv. Šmejdů. Pane Prousku, my vám děkujeme, mějte se hezky a budeme se těšit na další pořady. Já vám taky děkuju za vytvoření prostoru a zároveň se trošičku omlouvám, že jsem se rozvohnil v té poslední části mého vystoupení. Já myslím, že to je ku prospěchu věci, protože tím jsme v podstatě emocionálně podtrhli důležitost věcí, které se musí řešit a některé je nutné poukazovat, tak abychom o tom nehovořili, tak řekněme bez zuby, ale aby opravdu jsme podtrhli i v rámci té emocionální stránky aspekty, kterým je třeba se zvýšeně věnovat. Tak to by bylo opravdu vše. Tento i ostatní pořad si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom v našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, kde si můžete stáhnout v MP3 formátu a poslouchat nás i v době, kdy budete offline, to znamená ve vašem automobilu, na cestách a tak dále, ale můžete zajít i na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv, jedno slovo, kde nás můžete poslouchat online a kde se můžete stát zároveň i odběrateli našich pořadů a můžete tak přijímat i upozornění na jakékoliv nové pořady, které na našem rádiu na Svobodném vysílači odvysíláme. To by bylo vše, zdraví vás Vítek, přeju vám příjemný poslech dalších pořadů na našem Svobodném vysílači a příště se s vámi těším opět na slyšenou. Hezký večer.